si můžete představovat velmi radikální ústavní změny, avšak radikální ústavní změny jsou možné většinou jenom velmi ojediněle. A český ústavní systém má jednu velkou slabinu, že totiž ministerstva se zřizují zákonem. To není agenda ministerstva, ve všech zemích se nezřizuje zákonem, takže jsem znal, třeba měl jsem kolegyni ministryni švédskou, která byla ministryní vědy, rybolovu a rovných příležitostí. Měl jsem svého rakouského kolegu, který byl ministrem práce a sociálních věcí a veterinární medicíny, protože byl současně svou prací delší odbornou veterinář a bylo docela příhodné mu tuto agendu přidat. To znamená, že ten náš systém je neobyčejně strmý a strašně těžko se mění. Proto, když jsme uvažovali, jak to rozumným způsobem tuto slabinu aspoň trošku vyrovnat, aniž se musí odehrávat ústavní změny a zásadní změny kompetenčních zákonů a podobně, tak jsme znovu narazili na Radu pro trvalé udržitelný rozvoj, jakožto určitý principu nadrezortní orgán nebo nadrezortní strukturu orgánů, takovým ústavním smyslu se o tom nedá mluvit, ale nadrezortní strukturu, která by mohla nějakým základním způsobem sjednotit ty strategické záležitosti a pokusit se je shrnout, je dát do nějakého koherentnějšího systému. Rada zanechala, i ta předchozí zanechala řadu dokumentů, které ukázaly, řekl bych, určitý obecný, by se dalo říct, holistický přístup, na který se dalo navázat. A to nejzákladnější je definováno v té nejjednodušší definici udržitelného rozvoje, to je prostě rovnováha mezi ekologickými, sociálními a ekonomickými aspekty. Ale už jenom tento obecný přístup je poměrně značným zlomem pro ty předchozí úkoly, protože on bere ekonomické uvažování, jeho dominantní pozici, která v našem rozhodování mnohdy nabývala až obludného významu a byla nadřazována všem jiným strukturám. Takže už jenom tato změna určitá, která zařazuje ty základní prvky do určitého kontextu, je důležitá. Ta nejdůležitější část konstrukce je, že rada je členěna do úřadu vlády, má vytvořené ne malé manažerské oddělení, které ještě bude jistě se různě rozvíjet a bude to ještě velmi dlouho trvat, než rada nabyde té váhy a funkce, která se potřebuje. Ale co je důležité, rada má v čele premiéra a premiér může předkládat výstupy rady do vlády, čili tím se navazuje vláda na klasický už ústavní systém se všemi důsledky, které z toho plynou. Ta doporučení rady se mohou stávat usneseními vlády, mohou se stát základem nějakého třeba legislativního aktu a podobných věcí. Čili tady došlo k té základní změně, že rada byla přičleněna pod premiéra, je to tedy záležitost, on politicky zaštituje a tím ona dostává přímý kontakt do vládního, do správního a exekutivního systému České republiky. Také je velmi důležité to, že není už tedy pod rezortním ministerstvem, což překonává problém, který je jednoduchý, všichni ministři jsou si rovni. Strašně obtížné je, aby ministr měl nějakou širší rezortní minister měl nějakou širší koordinační funkci,
A za druhé, podle toho, u kterého ministra by ta rada byla, to by symbolicky i reálně posilovalo jeden z aspektů té trvalé udržitelného rozvoje. Takže kdyby byla na ministerstvu práce a sociálních věcí, což by se vám zdálo možná absurdnější než na ministerstvu životního prostředí, ale z hlediska trvalé udržitelného rozvoje sociální konstanta nebo komponenta je stejně důležitá jako ty jiné, tak by nepochybně nabývala ta sociální komponenta většího významu a pravděpodobně by rada trošku ztrácela i svým důvěrnost. Proto je to pro premiéra, protože funkce premiéra, který nemá rezort, jeho základní funkce je koordinace a vlastně vyrovnávání těch jednotlivých rezortních akcí a rezortních zájmů tak, aby existovala jakási soudržná politika. A to je konstrukce. Druhá důležitá část funkce rady je, že pokud rada dostojí svého jména a bude schopna poskytovat kvalitní materiály, tak ona velmi výrazně umožňuje premiérovi vykonávat jeho koordinační funkce. Protože jedna z klasických metod politické manipulace je, že neposkytujete těm, kteří rozhodují, poctivé údaje, nebo jim je poskytujete pozdě, nebo ve formě, která sice existuje, ale takže můžete jakoby právně dokládat, že jste něco poskytli, ale forma, která je poskytnuta, neumožňuje v čase, který je k dispozici, aby to bylo použitelné. Čili důležité je, to je jedna z funkcí rady, sjednocovat teda tu různé základní otázky, poskytovat podporu a v tomto směru poskytovat podporu premiérovi tak, aby mohl vykonávat svou koordinační funkci, která je jeho vlastně hlavní úlohou. Rada se člení do různých struktur, ale to, co bych chtěl zdůraznit, a to svědčí, to je důležité pro funkci rady, rada není vybavená vlastní iniciativou. Ona nemá oprávnění se chovat jako politický orgán a předávat prostě vlastní iniciativy dál, protože její funkcí je připravovat podklady pro premiéra, potažmo pro vládu. Tam se mají odehrávat její iniciativy. To, co je velmi podstatné, je, že rada existuje, měla už schůze, rozbíhají se pracovní skupiny, ale doposud si ještě ani nevybudovala a nemohla si vybudovat během několika vlastně měsíců nebo týdnů, v podstatě až měsíců, nemohla si vybudovat odpovídající autoritu. A ta odpovídající autorita je vybudovatelná jedině na základě odborné kompetence. Prostě pokud by z rady vycházely tendenční materiály, které byste nějakým způsobem snadno zkritizovali a prokázali jejich slabiny, tak by byl s ním konec. Ona si zejména v této úvodní fázi nemůže dovolit zaplést do nějakých konfliktů, ale hlavně vypustit nebo dovolit, aby s jejím jménem nebo z její produkce vyšly materiály, které nejsou schopny obstát. To je základní věc. Odborná kompetence a poctivost. To jsou nástroje, které mohou vést k tomu, že aspoň doufáme, že během následujícího roku a půl se rádi podaří dosáhnout té autority, že už bude nepohnutelná. Když bych uvedl klasickou jednu z možností, kterou třeba vidím jako téma pro práci rady, tak víte dobře, že v současné době vzniká aktualizace energetické koncepce. Aktualizace energetické, rada se k tomu vyjadřovala v některých dílčích věcech, protože ta aktualizace
se vytvářela velmi dlouho, rada je naopak existuje velmi krátkou dobu, připomínkové řízení, protože to je legislativní materiál, nebylo nějaké zvlášť krátké, ale nebylo příliš dlouhé, čili tady se rada v prvém slova smyslu vyjádřit nemohla, což by byla také jedna z jejich činností, i když poskytla některé podklady, ale ta energetická koncepce v zásadě končí se kolem roku 2040. A otázka zní, co bude potom. Protože je zřejmé, že v roce, aspoň doufám, se čas lidské civilizace v roce 2040 zastaví, bude existovat nadále zásobování energií a potřeba energie a přitom investiční cyklus zakládaný v současné době bude na svém konci. Bude navazovat nový investiční cyklus, který bude mít nějakých 30-40 let. A právě si třeba myslím, že jedna z úloh zajímavých pro radu by byla pokusit se zamyslet a zpracovat představu, vizi české energetiky v uvozovkách a v poněkud nejasné, neúplně přesně definované podobě z mé strany po roce 2040. Což je v zásadě v době, kdy dojde k uhlí. Protože české hnědouhelné doly v zásadě budou vytěženy někdy mezi lety 2035 2045. Bez ohledu na to, jaká rozhodnutí padne. Prostě ty geologické zásoby jsou definované a pokud by něco zbylo po této době, tak už je to jenom relativně málo. Pravděpodobně by tak 10% současné těžby. Takže to období za těch pár let přijde a bude velmi nutné, abychom měli dobře promyšlenou celkovou představu, co bude potom. A mohl bych jistě pokračovat dál, můžeme si uvědomit, uvedu jenom druhý příklad, který považuji za důležitý a pak ještě jeden a pak už myslím si, že se pokusím ještě krátce definovat tu možnost spolupráce. Tak druhý velmi významný případ jsou klimatické změny a pařížská konference. Myslím si, že by bylo na místě, aby rada velmi systematicky studovala a připravovala a ovlivňovala určitým způsobem přípravu pozice České republiky a strategie České republiky, jaksi té věcné, ne té ve smyslu politicko-taktickém, ale té věcné pro pařížskou konferenci, aby dokázala zanalyzovat důležité trendy, aby dokázala definovat, co je jaksi věcně nebo podle našeho názoru věcně realistické, co už ne a tak dále. To je jedna z velmi důležitých úloh. Třetí úloha, která se mi také jeví velmi podstatná, zdá se, že v souvislosti s klimatickými jevy bude naše krajina mít velmi mnoho problémů, z nichž jeden velmi podstatný bude změna vodního hospodářství, distribuce vody. Čili otázka, jakým způsobem udržet retenci v krajině a tak dále, bude jedna z velmi podstatných a zase to bude záležitost, která bude na 40-50 let, protože to není nic, co bychom dokázali rozhodnout jedním krásným programem se vlastními silami bez pomoci zhora, řekněme za 10 let. To prostě nebude. Ale teď jsem mluvil hodně o jaksi věcném a takové, bych řekl, odborné stránce toho daného problému. Ale teď si představte, že se definuje ta určitá představa nějakého většího projektu, jakým způsobem udržet retenci vody v krajině, prostě přírodě blízkými způsoby a tak dále, a možná, že někdy i nějakou přehradou, to tak se nemohou tomu zaujímat kompetentní stanoviska, udržet
objech vody v krajině za klimatu, které se změnily. A když jsem o tom mluvil, tak je to, tak jsem teďka naznačil lhůtu 40 let. Čili to znamená, že nejenom, že se to musí technicky pokračovat 40 let, ale znamená to, že ve společnosti musí existovat vůle a schopnost sledovat nějaký projekt po tak dlouhou dobu. A sledovat ho i v situacích, které jsou prostě naprogramované, že se tam objeví jedna, dvě, tři, čtyři krize, kdy se prostě ukáže, že se sice základní cíl nemění, ale že některé věci, nebo některé, jim můžou být dost významné, se dostávají do slepých kluček, protože mají prostě nějaké vedlejší důsledky, se kterými jsme nepočítali. A právě schopnost dlouhodobě udržovat určitý společenský pohyb, vést produktivní diskuzi a dosáhnout teda takovýchto vzdálených cílů, tak to je jedna z věcí, jeden z důvodů existence této rady. Ale současně je to jeden z hlavních přebodníků ve vztahu k nevládním a neziskovým organizacím. Protože ta diskuze má-li být skutečně produktivní a má-li dosáhnout společenské změny a určité stability určitého názoru, tak musí být z kabinetu, i když ten kabinet je třeba prostě musí. Takže to je jedna linie. Druhá linie, která vyplývá z toho, o čem jsem mluvil. Prostě ta rada není reprezentativní orgán. On jejím úkolem není reprezentovat nevládní organizace. Její úkolem není reprezentovat nějakou politickou stranu. Ona není reprezentativní orgán. Čili ze strany nevládních organizací by byla chyba se jí snažit pod nějakým tlakem nebo taktikou dostat do situace, aby se chovala jako by byla reprezentativní orgány. Prostě ne. To znamená, když mají nevládní organizace spolupracovat, musí spolupracovat na té věcné a odborné úrovni. To znamená dodávat lidi, kteří mají odpovídající kompetenci, prostě mají a nemůžete je zpochybňovat, že ji nemají. A současně dodávat v dialogu ideje, které podle jejich názorů jsou takové, že mají být v určitém strategickém kontextu zváženy. To se nikdy málo kdy, určitě to znáte, mně se to teda stalo dneskrát, že jsem do té věci nastoupil s nějakou hypotézou a ona se posléze rozpadla. Ale přesto ten proces, který tu hypotézu posoudil a ukázal, že ho neobstála, je důležitý. Takže s tím se je třeba také směřit, že řada věcí, které budou předneseny a vypadají, že by měly mít smysl posléze, nemusí obstát. Takže to jsou po mém soudu tři prvky, které bych viděl jako velmi důležité. Uvědomit si, že rada není reprezentativní orgán, že ta spolupráce se má odehrávat na rovině kompetence a na rovině generování určitých ideí a konceptů, které a úsilí o to, aby tyto ideje a koncepty byly včleněny do práce rady a byly prostě posouzeny a posléze mohly vstoupit do politického a společenského rozhodování. A poslední věc, společně vlastně pomáhat vytvářet určitý obecnější, stabilnější názor na některá strategická společenská rozhodnutí. Mluvil jsem o klimatických změnách, než jsem začal přednášku, tak jsem mluvil se svým kolegou o německé energetické změně, kde o ní nechci diskutovat tak, že o její věcné podstatě, ale o tom, co považuji za důležité, protože
Německá energetická změna v zásadě byla rozhodnuta za první Schröderovy vlády a pak ji udržovala v chodu druhá Schröderova vláda, první Merkelova vláda, druhá Merkelova vláda, třetí Merkelova vláda. Čili v zásadě 25 let německá politika a německá společnost sleduje určitý strategický cíl. A v současné době je asi 83 nebo 85% podpora německého obyvatelstva strategie energetické změny a 100% podpora, pokud jde o parlamentní strany, které jsou teď aktuálně zastoupené v Bundestagu. Čili to je něco, co si myslím, by se v české politice nebo v české správě, když říkám politika, co nejsem schopen najít nějaké jiné slovo, takže to berte jenom tak pocet, tak prostě v českém, asi pravděpodobně politice, ve smyslu všichni slova smyslu, je něco, co by bylo potřeba, ta schopnost sjednotit se na dlouhodobém cíli a ten dlouhodobý cíl dlouhodobě sledovat. A jeden z nástrojů, po mém soudu, by měla být Rada pro trvalý udržitelný rozvoj a její dialog s občanskou společností a naopak dialog občanské společnosti s radou. To je na úvod vše, co jsem říkal. Takže já děkuji panu doktorovi, doufám, že bude ještě i tam diskuzi, takže potom bude možnost samozřejmě se na něco zeptat, nebo prostě vaše náhledy na celé to zásadní záležitosti. My bychom teď pokračovali, že to tady máte vlastně asi nějak slyšet, tak aby vám v tom neslonil. Takže tady máme program, slíbil jsem, že teda si k němu jako řekneme, nebo představím vám teda naše ostatní. V první řadě já jsem se ještě nechystil, já jsem Pavel Schremer a teď vám se budu snažit říct něco k té základní představě ohledně vzniku platformy nevládních organizací k Radě vlády a zároveň i k tomu, k té spolupráci s Radou vlády. Potom bychom vyslechli naše kolegy, kteří působí ve dvou výborech. Mám tady čest představit paní doktorku Páskovou, která je v socioekonomickém výboru, teda do socioekonomické analýzy, a potom akademický architekt Martin Stránský je ve výboru pro krajinu, vodu a biodiverzitu. Takže ty nám řeknou takový jenom velice stručně, abyste měli trošku představu o tom vlastně, jak asi ta práce té rady vypadá. Podle toho potom se případně nám nahlásili, máme tady veliký list, kde budete mít možnost se nám přihlásit, o co byste asi měli zájem, budeme pak usilovat o tom dostat i další lidi do pracovních skupin Rady vlády, tak nám to bylo aspoň slíbeno, že tam ještě je jako poměrně velká příležitost pracovat. Takže to by bylo toto, když to vrátit zpátky ještě. Tak, potom bychom si něco vyslechli o takovou základní informaci ohledně cílů udržitelného rozvoje, které teď se diskutují v OSN a jejich takový určitý odraz v České republice. Jsou tady určité iniciativy, o kterých nám řekne inženýr Petr Lebeda z Glopolisu. A potom bychom se vrhli na trochu jinou záležitost, a sice si myslíme, že jedna z takových základních chyb této republiky je, že my sice těch strategií máme velké množství, ale většinou ty strategie končí někde v šuplíku. A jedna z těch zásadních věcí, které tomu napomáhají, je ta, že to zatím nejsou tyto strategie připravovány tak, že by byly teda tím participativním způsobem, že bych se k tomu vedli velký diskuze u takových zásadních strategií, že by byla potřeba i celonárodní diskuze, ostatně pan doktor Špidl tady o tom tím mluvil, že. Takže to k tomu nám řekne pan inženýr Přemysl Pergler, který má své zkušenosti ze světa s těmito záležitostmi, sám napůl žije v Kanadě, napůl tady, takže to bychom vyslechli potom jeho.
Máme k tomu i určitý návrh, o tom si řekneme za chvíli. A hlavní bod bude teda diskuze k možnostem spolupráce, kdy potom budete mít teda vy příležitosti diskutovat, podělit se s námi zase o vaše zkušenosti, jakým způsobem bychom mohli teda spolupracovat jednak vzájemně mezi sebou a jednak směrem k radě vlády pro udržitelný rozvoj. Takže já bych poprosil, protože si mě tam dal další, čili já bych se věnoval teda tomu návrhu té spolupráce. My jsme uvažovali o tom, že se sejdeme hlavně z toho důvodu, že je skutečně nový vývoj v České republice. Zase pan doktor to trošku nastínil, já jsem taky už říkal o tom, jaký byly ty peripetie třeba osudu té rady vlády, a to jako o něčem svědčilo, že nebyly v určitých dobách vůbec jako tendence udržitelný rozvoj podporovat. Došlo k té resuscitaci, to už je teda jasné a řekneme si potom i k těm jednotlivým výborům. Dochází k tomu, že se uvažuje o aktualizaci a o tvorbě nových strategií, takže doufáme, že by byla možnost dokonce spolupracovat vzájemně na určité metodice přípravy strategií, což by bylo skvělé, pokud by se podařilo, a zajímalo by nás potom, jestli by pan doktor Špidla nám k tomu řekl, jestli by taková možnost asi byla. Potom ty podměty, které jdou jak z Evropské unie, tak z OSN, teď jsou tady ty velké cíle udržitelného rozvoje, o tom se tady málo, velmi málo ví, takže to je potřeba jako využít této příležitosti, protože tento rok vlastně tomu bude hodně zasvěcen na té světové úrovni. A hlavní ten náš cíl je teda udělat dialog o té spolupráci mezi nevládkami a radou vlády. A zároveň se domluvit o té spolupráci mezi námi jako nevládními organizacemi plus teda dalšími, kteří se chtějí s náma třeba podělit o takovou spolupráci na té teda nevládní, by se dalo říct, té nevládní sféře jako celkově. Proto jsme pozvali poměrně hodně lidí třeba z akademické sféry, protože oni většinou jsou stejně v nějakých společnostech, byť ne třeba na nějakých těch organizačních výborech jako předsedové, ale přesto prostě působí, takže mají k tomu jako k nám velmi blízko, takže to je jako i určitá výhoda právě potom získávat ten určitý odborný potenciál, ale i potenciál třeba, já nevím, i ten procesní a podobně. Jako, mohl bys mě to ptát? Navrhujeme následující ty cíle. Jednak, že bychom se snažili podílet na vytváření vizí a strategií udržitelného rozvoje České republiky, protože v současné době se mluví o tom, že se bude aktualizovat na základní ten strategický rámec udržitelného rozvoje. Je potřeba na to mít nějakým novým způsobem, a ne tak, jak se to dělalo asi do teďka a podobně. Dále zapojit se do těch jednotlivých struktur Rady vlády pro udržitelný rozvoj. Tam je šance ještě se zapojit se do těch pracovních skupin, což je prostě asi teďko nejdůležitější, ale rychle prostě, dokud je ještě čas. Dále pracovat s tou odbornou i laickou veřejností, protože o těch principech udržitelného rozvoje zase u nás velmi málo známo, a potom to vede k tomu, že je to bráno jako něco takového jenom frázovitého, nebo že to není nic podstatného, tak to je třeba dosáhnout takového toho zlomu, podobně jako to bylo s tou energetickou změnou v Německu, tak my bychom měli potřebu i v tomto něco podobného udělat. Zapojit se do té participativní přípravy strategií, včetně té přípravy metodiky, to si myslím, že je skutečně velký úkol dosáhnout teda té změny. Vůbec dosáhnout nějakého toho společného strategického procesu, který by byl, a
na začátek mezi těma nevládkama a radou vlády pro udržitelný rozvoj a pak doufám, že to bude pokračovat i třeba v jiných sférách. A dále, že by vznikla taková určitá síť spolupracujících organizací v oblasti udržitelného rozvoje, myslíme tím teda platformu nevládních organizací, která by byla vlastně z těch všech pilířů udržitelného rozvoje. Ještě dál bylo se to. Z těch kroků konkrétních, které by bylo potřeba. Protože je tady už rada vlády určitým způsobem založená, tak bylo by asi dobré udělat takového partnera ze strany nevládek, z těch všech určitých koordinátorů pracovních uskupení, které vzniknou u jednotlivých výborů a členů rady vlády, protože nevládkových členů, protože tam v radě vlády už jsou, za chvíli si ukážeme, někteří naši členové, takže z tohoto by mohl vzniknout takový určitý koordinační výbor pro ostatní nevládní organizace, který by posílal prostě informace směrem dolů a zase naopak přijímal podněty jako od nevlády. Rozčlenili by se nevládní organizace podle zájmu o tu oblast udržitelného rozvoje, tam ty oblasti bychom členili podle těch jednotlivých výborů, které zatím vznikly, plus bychom tam přidali ještě tu procesní záležitost, o tom bude mluvit právě pan inženýr Tergler potom. Takže tam by byla prostě ta záležitost podle jednotlivých těch výborů, s tím, že bychom předpokládali a většina těch členů nevládek, které jsou v těch výborech, tak jako jsou svolní, že by koordinovali zase ty informace směrem k nevládkám z těch výborů a zase naopak od nevládek směrem k těm výborům rady vlády pro udržitelný rozvoj. Pak by musela samozřejmě ta organizační práce být taková, že by se dohodlo v těch jednotlivých uskupeních o té výměně informací, jakým způsobem to bude ta informace vlastně probíhat těma oběma směry a kdo bude vlastně ten koordinátor potom, který teda bude zároveň v té koordinační radě celkový, která bude pak posuzovat nějak nebo bude nějak tím styčným orgánům směrem k radě, k samotné radě vlády. Zvlášť bychom navrhovali vytvoření pracovního uskupení k procesu participativní přípravy strategií, protože myslíme si, že v rámci nevládek je velký potenciál toho, jak nevládky pracují vlastně na těch různých záležitostech s veřejností, s odbornou veřejností a podobně. Některé vyloženě i se touto záležitostí zabývají, bych řekl, i odborně, čili to by byla věc, kterou bychom mohli nabídnout, si myslím, radě vlády. Je samozřejmě otázka toho organizačního nějak domyšlení, jakým způsobem by to bylo teda provedeno, jestli by nevládky měly ten iniciační krok a potom to předali v určité fázi radě vlády, nebo naopak od začátku by vznikla nějaká společná skupina, která by se tomu věnovala. To je otázka věcí, teda jednání příštích. A zrovna tak je samozřejmě možný vzniknout další pracovní uskupení ad hoc, podobně, když bude potřeba, naléhavá potřeba cítěna ze strany nevládek, že by bylo potřeba, aby se rada vlády, vláda a podobně zabývala něčím velmi důležitým, co se teda týká této oblasti udržitelného rozvoje, tak to záleží už samozřejmě na další domluvě, která vyplyne asi z té naší diskuze teďko a je to třeba záležitost, já nevím, až v budoucnu.
taktéž je možnost a bylo by dobré, kdybychom vzájemně si šířili informace, protože jsou mezi námi lidi, kteří sledují, kteří mají ty kontakty z té světové úrovně, z té úrovně evropské, takže to propojení i mezi ostatní nevládky, že toto bychom činili. A zároveň zase naopak by to mělo tu výhodu, že nevládky by mohly kvalifikovaněji vstupovat na tu evropskou a světovou úroveň. Samozřejmě ta spolupráce na formulaci vize a strategie rozvoje České republiky, to myslím, že nám zde pan kolega z Glopolisu k tomu ještě řekne o té jejich iniciativě. A potom taková, bych řekl, organizační základní cíl je vytvoření té elektronické komunikace mezi námi, aby to bylo jako poměrně snadné, aby jsme tím jako netrávili příliš času jenom tím, že prostě budeme komunikovat. A zrovna tak potom i musíme se domluvit s odborem udržitelného rozvoje úřadu vlády, který vlastně zprostředkovává, že o ty záležitosti kolem rady vlády, tak o té komunikaci jako s nima. A další kroky doufám, že vyplynou z diskuze. Teď to bych poprosil Jirko dál. Tady jsem vám vypsal, kdo všechno je za nevládní organizace v Radě vlády pro udržitelný rozvoj. To, pokud je to závorka, tak to nejsou teda klasické nevládní organizace, to jsou nějaké sítě nebo nějaké prostě další organizace, které jsou nám ale velmi blízko a které si myslíme, že s námi budou nebo mohou spolupracovat. Poprosím dál, Jirko, tady budeme projíždět dost rychle. A pak jsou jednotlivé výbory, takže je výbor pro strategické řízení a implementaci principů udržitelného rozvoje, tam zase máme jako zastoupení několika lidma, výbor pro udržitelnou energetiku, poprosím dále, výbor pro udržitelné municipality, velmi důležitý výbor, zase jsou tam i naši členové, výbor pro udržitelnou dopravu, výbor pro krajinu, vodu a biodiverzitu, o tom zde uslyšíme konkrétněji, výbor pro vzdělávání k udržitelnému rozvoji, výbor pro koordinaci pozic České republiky k udržitelnému rozvoji, kde zase jsou teď dva zástupci a jenom jeden zástupce, ale je zde, a to je důležité, u důležitého výboru pro socioekonomický rozvoj, čili ten vlastně dost zaštiťuje vlastně dva ty pilíře udržitelného rozvoje. Takže to si poslechneme za chvíli prezentaci a už bych jenom řekl k aktuálním záležitostem. Jednak v současné době jsou senátní úpravy, které úpravy novely zákona o hodnocení vlivů na životní prostředí. To je jeden z těch zákonů, který podmiňuje Evropská komise, že bez toho nebudou sem proudit peníze na operační programy. A tam bohužel, tak teď nám to zaslo, Jirko. A tam bohužel v té novele zákona Senát dává takové úpravy, které jdou velmi tvrdě proti využívání půdy. Už bylo k tomu stanovisko Zeleného kruhu, připravuje se stanovisko pedologické společnosti. Já jsem mluvil s předsedou pedologické společnosti profesorem Šarapatkou. Oni nám dodají toto stanovisko a měli bychom prostřednictvím našich zástupců prostě samozřejmě se snažit nějakým způsobem ovlivnit to jednání, ať už teda zpátky v parlamentu, anebo prostě přisunout to i samozřejmě při tom jednání příslušného výboru rady vlády. Otázka je taky, co s těmi s prolomením limitů těžby uhlí, teď se o tom zase znova mluví, pokud by v rámci diskuze tady vyplynulo, že by bylo potřeba
se tomu věnovat, tak samozřejmě bychom tomu měli taky nějakým způsobem se zorganizovat. Takže děkuji teda zatím za pozornost a poprosil bych už naše kolegy z výboru, to znamená nejdřív kdo z vás, takže paní doktorka a inženýrka dohromady Pásková nám řekne k tomu velmi důležitému výboru pro socioekonomické analýzy. Má k tomu paní doktorka prezentaci, že takže je možný. Tak, dobrý den, nebo spíš večer. Já teda navážu na předchozí řečníky pochopitelně, protože o co už padlo a co se rezonuje i v těchto skupinách, mám tu výhodu, nebo možná nevýhodu, že jsou ve dvou výborech, já jsem tam výboru k biodiverzitě krajině vodě, ale tam jsou za univerzitu na zastuž, takže já můžu i trošku porovnávat způsob činnosti těch dvou výborů. Ten socioekonomický, myslím, mám velmi jako takový dost zásadní postavení, protože pro společnost je svým způsobem opravdu klíčový a v rámci těch třech pilířů udržitelného rozvoje jsou tam opravdu zahrnuté dva, a přičemž bývají dost často vnímány, bohužel teda jistou částí odborné veřejnosti a možná i laické, jako protikladu proti tomu ekonomickému, pardon, environmentálnímu pilíři, takže jsou pořád ještě skupiny, které spíš těmi pilíři proti sobě bojují a mlátí, než by je používali k nějakému spojení, protože to otázka, který pilíř přetlačí, který, než by to byla tam opravdu ta komplexita. Tady je teda složení toho výboru. Předsedou je pan Berklík, který si myslím je velice kompetentní, pak teda ta skladba si myslím, že je poměrně šťastně volená, pochopitelně nebudu procházet všechny členy, ale mnozí z nich jsou opravdu špičky ve svém oboru a jsou předsedové i různých evropských asociací v daném oboru, a jsem docela příjemně překvapená, že opravdu to není nějak, jak řekla, skupina lidí, která by byla fundamentálně pouze ekonomicky jednostranně redukovaně zaměřená. Opravdu jsem nečekala takový přístup, jak řekla, opravdu holistický. Tak, můžem. Takže to základní nasměřování té skupiny, tak jako pan předseda Merklík i sám představil v úvodu, je, bych řekla, hodně strategicky nakročen, což se může zdát, že možná jako trošku může kolidovat s tím strategickým výborem, což tak rozhodně není. Ale pravda je to, jak jsem řekla, že ta ekonomika nebo ekonomicko-sociální věci pro společnost jsou úplně ústřední a většina strategií prostě v sobě musí tady tuto složku zahrnávat. Takže určitě tady ambice prostě, jak si pracovat na koncepcích, strategiích toho zásadního charakteru. A samozřejmě, jako každé jiné výbory, vytváříme mikroskupiny, mikrotýmy. Chceme samozřejmě provádět různé analýzy, kompetentní, jak tady bylo řečeno, což asi má dát opravdu tu autoritu potom tomu výboru. Samozřejmě ty zásadní legislativní i nelegislativní materiály by také měly být nějakým způsobem aspoň trošku posouzeny, když ne připomínkovány ze strany toho výboru. A samozřejmě určitá koordinační role toho výboru, zejména i ta převodovka, jak to řečeno, směrem na tu širokou veřejnost, na nevládní sektor. Další. Takže ty mikrotýmy, opravdu není tady prostor na to, aby jsme každý nějak představovali. Ono může se zdát, že tam nejsou zahrnuty úplně všechny věci, které bychom si představili, jako třeba kultura a školství a tak dále, ale v zásadě jsme se zhodli na tom, že tím klíčovým problémem je opravdu mít jakousi vizi, jak by ta ekonomie a společnost se měla vyvíjet. Hodně se debatovalo o horizontu, délce té vize,
jsme tam určitá část toho výboru, která si myslí, že by to mělo být 2050, já se ještě k tomu vrátím. Otázka vládnutí, obrovský problém, to tady padlo mnohokrát, rezortismus, neschopnost prolnout, vytvářet holistický přístup, opravdu vidět více rozměrně plasticky na prostě v tom redukovaném pohledu prostě toho daného rezortu. To je něco, co, na čem jsme se všichni zhodli. Energetika, síťová odvětví, vzdělanost, pochopitelně je tam záměr. Zastali zkusy všichni, kteří jsou z akademického sektoru, tak tady vidí, že klesá prostě kvalita. Nicméně i tam jsme diskutovali to, že možná klesá kvalita na vysokých školách, ale zase roste počet lidí, kteří jsou vůbec univerzitně vzdělaný, takže je to možná také docela zásadní aspekt. Veřejné zakázky, tam budou zohledněny i sociální a environmentální aspekty. A v tom posledním, to jsem tam hodně prosazovala, lokální ekonomiku, environmentální podnikání a všechny tyhle aspekty, to všechno bude zahrnout v tom sociálním, v těch sociálních aspektech podnikání, tam ta social responsibility, která vlastně zohledňuje i v životní prostředí pro společnost. Tak, teď nevím, jestli jsem se přeskočil moc. Někdy pomalý, někdy moc. Dobře, tak proběhly zatím 3 setkání té skupiny, toho výboru, pardon. Takže třeba vyskromání s tím biodiverzitním mě přijde jako akčnější. S tím, že ten klíčový problém, jsem opravdu už zúraznila, tady Kaštyla to taky také několikrát zmínil, opravdu pořád dokola se vracíme k tomu, že základem prostě největšího problému je ta nedostatečná koncepčnost, systematičnost, kontinuita vládnutí, to, že to jde prostě od vlády k vládě, že pravděpodobně se ani nehodí samozřejmě těma garniturám, aby někdo dlouhodobě nalajnoval, co vlastně mají profesionálně naplňovat, takže samozřejmě ta nekoncepčnost dává obrovský pole působnosti pro dílčí zájmy. Takže to je obrovský, samozřejmě i ten holistický meziresortní přístup chybí obrovsky. Takže znova se vracíme k tomu, že zásadní bude prostě ta vize dlouhodobá, s tím, že jsme opravdu diskutovali o tom, že by to mělo být spíš do roku 2050, aby opravdu to byla dlouhodobá vize, protože těch 10 let opět dává vlastně prostor k tomu, že to bude spíš jenom tendenčně protaženo prostě v tom charakteru vládnutí, který tady máme. Takže ta dlouhodobá vize dá daleko větší prostor opravdu změnit, neříkám úplně revolučně, ale nastavit prostě dlouhodobě ty představy. Nám se tady bylo řečeno otázka jako vodní hospodářství, lesní hospodářství, energetika, že by úplně jiné horizonty. Samozřejmě vrátit českou společnost trošku víc a ekonomiku do toho kontextu Evropy a světa. A teď bych jenom velice stručně na to konec konců zajímavě pak vytáhnu a pošlu prezentaci o indikátoru, který tam připravil vlastně odbor pro udržitelný rozvoj. A to mě překvapilo naprosto zásadně a velmi pozitivně. Včera se nám taky několikrát zmiňovala v tom výboru, že vlastně jeden ze základních problémů je samozřejmě ten klíčový indikátor, kterým se jmenují všechny vlády světa, což je HDP. A myslím si, že pokud vlastně k tomuhle ústřednímu indikátoru jsou redukovaně k němu, já neříkám, že by měl být nějakým způsobem zcela odstraně, ale pokud ten je viděn jako prostě klíčový indikátor o kvalitě života státu, tak prostě nezměníme nic, protože všechno bude nastaveno k tomu, aby tento indikátor prostě vycházel co nejvíc. Takže mě překvapilo, že byl připraven jako alternativní indikátor takový, který hovoří o lepší kvalitě života, better quality of life, lepší kvalita života, který postihuje daleko více dimenzí než je pouze ekonomika. Ona tam je tam otázka příjmu, je tam otázka zaměstnanosti, ale jsou tam i další aspekty, které zahrnují vzdělání, třeba i poměr práce, života, bydlení, sociální věci, komunitní přístup, jak funguje komunita, jak jsou lidé angažovaní ve společnosti. Takže jsou tam věci, které vlastně by daleko více odrážely hodnoty, které by mohly směřovat k udržitelnému rozvoji. Já se tomu věnuju proto tak hodně, protože se to považuji za naprosto zásadní.
pokud prostě budeme jenom jaksi opravovat a přeštítkovat a nastavovat vlastně celý systém, který jede prostě ve směru co nejvyšší GDP a růst, ve smyslu ekonomického českého růstu, tak si myslím, že to pořád bude jenom pro to jakési drobné dílčí změny, které prostě ten celkový systém nezmění. Takže určitě to není tak, že by byla to zatím jenom prezentace, já tady samozřejmě vůbec nemůžu hovořit v tom smyslu, že pustíme HDP a budeme dělat tento úžasný indikátor, ale je velká možnost, šance, že by nějakou dobu alternativně, nebo třeba navždy, se používal i tento indikátor, který by ukázal v budoucnosti, jestli je pro lidi zajímavý, jestli nějakým způsobem vlastně vyjadřuje něco víc o kvalitě života než HDP. Ono samozřejmě, jenom kdyby se udělal dobrý rozklad složení kompozice HDP, co všechno zahrnuje, a myslím, že tady jsem o tom několikrát hovořila, včetně prostě toho, když víc plýtváme energii, samozřejmě vyšší HDP, toxický odpad vyšší HDP, léčení civilizačních nemocí ohromně drahý, včetně rakovin vyšší HDP. Takže kdyby někdo udělal opravdu analýzu, co všechno vlastně zahrnuje HDP a nakolik opravdu odráží kvalitu života, tak si myslím, že by to bylo dobré i pro tu počáteční kampaně, aby se tento index minimálně jako alternativa používal. Má obrovskou výhodu to, že i odráží prostě hodnoty priority lidí, jejich subjektivní hodnocení prostě kvality života. Myslím, že je strašně důležitý, protože s tím taky se neumí pracovat, vlastně, co lidé očekávají, co si přejí, jaké mají hodnoty a tak dále. Takže to vidím důležitý i pro ten reální sektor samozřejmě. A tam mě napadlo, to bylo vlastně poslední, my jsme měli ten výbor včera, poslední třetí setkání, takže to je hodně čerstvá věc. A jako poslední vlastně jsem zmiňovala, že by vůbec nebylo špatný třeba zkusit to aplikačně, aby lidem bylo jasné, prostě, jak ten indikátor funguje a o čem vlastně to zkusit na nějaké případové studii, jako je třeba ta těžba hnědého uhlí v severních Čechách. A zkusit vlastně tam vyjádřit, co by byla ta otázka jakoby příjmová nebo z hlediska nějakého, nevím, ne HDP, ale lokálního příjmu. A jak by to vypadalo prostě v těch ostatních dimenzích, které se dneska nesledují. Co by to znamenalo pro bezpečnost, co by to znamenalo pro zdraví lidí, co by to znamenalo pro bydlení určité populace. Takže tam by to krásně vystalo, jaký je rozdíl prostě, co odrážejí ty indikátory. Prostě je velmi omezen, takže já si myslím, že už jsem to čerpala, tady jsou v podstatě jenom ty věci, které jsou v prezentaci, kde jsou tam vytvořené všechno za služky. Tady vidíte Česká republika, tam jsou jak priority vidět, to jsou ty čárky vertikální, tak vlastně velikost, jak to hodnotí ten daný člověk, takže to je průměr z České republiky, dělá se to na webu, tedy to vyplní vlastně na webu u nás, to bylo nějakých 10 tisíc. To je 12 faktorů, jo? Jo, tak můžeme. Takže děkuji za pozornost. Tak, já děkuji paní doktorce za skvělý přednes, je to velmi zajímavé. Na druhé straně mě neposlechla, že to musí být stručné, ale to už s ní tak bývá, že ženy neposlouchají. Já bych poprosil akademického architekta Martina Stránského, aby nám řekl o výboru pro krajinu, vodu a biodiverzitu. Tak já, protože jsem si pokládal, co asi tak zhruba bude přede mnou, tak se snažit, budu snažit být hodně stručný a telegrafický. Je pravdou, že výbor pro krajinu, vodu a biodiverzitu měl zasedání dvakrát, což já nedokážu dohlednout, ale to není podstatné. Můžeme dál hned. Nebudu ani prezentovat všechny ty lidi, kteří tam pracují. Pro tento výbor bych mohl k těm ostatním výborům, jak já to vnímám, a to uvidíte dál, do značné míry zasahuje vlastně všechny ty čtyři pilíře, ne tři pilíře udržitelného života, ale čtyři, protože v něm ten čtvrtý je kultura samozřejmě. Takže v tomto směru já to vidím taky jako velmi významné, a to také z toho důvodu, že vlastně v podstatě v tomto výboru jakoby původně sídlila nebo byla ta zodpovědnost toho udržitelného života. To znamená vlastně předsedou je náměstek ministra životního prostředí pan inženýr Dolejský, který vlastně inicioval celou tu strukturu tohoto toho výboru, který je rozdělen vlastně na tři pracovní skupiny, na krajinu, vodu a biodiverzitu. Tady vidíte teda osoby, které byly zvoleny jako předsedové.
prosím dál. A ty tři pracovní skupiny mají vlastně tři témata, kterým se budou věnovat. Já tady rovnou vezmu ty jednotlivá témata, to znamená, chceme se zabývat něčím, co vlastně tady chybí a co souvisí samozřejmě s jedním významným dokumentem, který to slovo krajina dostává vlastně do právního rozměru, do mezi práva a další rozšiřuje práva a svobody člověka, zatím teda na kontinentu evropském, a to je vlastně Evropská umluva o krajině. Musím za sebe říct, že v roce 2010 jsem se účastnil vlastně zasedání zástupců rezortu k výročí, 10. výročí ratifikace Evropské umluvy o krajině, a tam se mluvilo právě o tom, jaká bude spolupráce mezi rezorty a tak dále, a musím říct, že v té době to, co nastalo dnes, bylo absolutní science fiction, jako, protože v tehda Cílek tam prohlásil, že jestli se něco takového stane, tak se možná pohnou ledy v České republice, protože v té době ten rezortismus byl teda hodně utažen a nebylo možné vlastně v podstatě ministerstvo životního prostředí bylo technokraticky vlastně, jak řekl pan doktor, bylo zakukleno do té míry, že v podstatě vůbec tato oblast nebyla vůbec podporována. Takže ten meziresortní, takhle vedle výboru pro krajinu podobě rezortu existuje meziresortní výbor pro implementaci evropské v Ukrajině, který byl zřízen na základě usnesení vlády v roce 2004. Takže vlastně ten běží jakoby vedle, kde se setkávají vlastně pět rezortů, který by měli vlastně do dnešního dne tuhle tu problematiku řešit, ale byl na tom asi tak podobně, jako byla rada vlády pro udržitelný rozvoj, protože vlastně v podstatě nevykonával prakticky žádnou aktivitu a negeneroval ji ani zpátky mezi ty rezorty. Takže co se týče této skupiny pracovní v rámci krajiny, tak původní první bod byl na tom první zasedání, nebo byl předložen pro to zasedání, které bylo minulý týden ve čtvrtek, tak tam jsme se dohodli, a to ještě vlastně ani nepřišlo vlastně k výboru, tak já to trošku předjímám, že tím prvním bodem by mělo být zpracování jakési SWOT analýzy stavu krajiny. Právě v jaksi brýlemi evropskému o krajině, to znamená, v jakém stavu ta krajina je, ne v tom čistě technokratickém smyslu, ale právě v tom smyslu, jak uvidíte dál, aby vlastně byly pokryty všechny ty čtyři pilíře. Z toho by měla vzniknout v podstatě jakási vize krajiny, jak v tom horizontu, o kterém hovořil pan doktor Špidla, to znamená v nějakém horizontu minimálně jedné generace, která je před námi. A z té vize krajiny by měla vzniknout skutečně krajinná politika, která je konec konců deklarována i v Evropské umluvě o krajině. A samozřejmě bychom se měli zabývat, a ta SWOT analýza do značné míry by měla odrazit i stav implementace Evropské umluvy o krajině a nějakým způsobem by měla být potom zobrazena v aktualizované podobě státního programu ochrany přírody a krajiny, což je věc, která jakoby běží, je takzvaně aktualizována, ale fakticky negeneruje nic konkrétního pro vládnutí jakoby dopředu. Je to v podstatě jenom vždycky konkretizace toho status quo, ale nic to neříká o tom, co by se mělo s tou krajinou, jak mít vůbec jakoby přesvědčovat. Co tady není napsáno, je důležitý bod, a to je věc, která by měla potom fungovat v rámci všech těch osmi výborů. My se chceme zabývat hodně jakoby pojmoslovy, protože v České republice je velký zmatek obecně jakoby v pojmosloví, a co se týče krajiny, tak je to úplně na druhou. Protože každý člověk nebo každý obyvatel v České republice, když zeptáte na svou krajina, tak to vnímá úplně v jiné konotací. Pokud to funguje i potom na té úrovni, vlastně až když přeskočí úplně všechny ty vrstvy až na tu hořejšek té pyramidy, a když ty lidi spolu nevědí, o čem vlastně hovoří, tak to považujeme za úplně klíčovou záležitost.
prosím dál. Pak je samozřejmě druhá skupina pracovní, která připravila program pro vodu, která už se vlastně zabývá z mého úhlu pohledu, teda člověka, který se zabývá Orlovskou úlou krajiny, se zabývá určitou částí, která je součástí té celkové krajiny. A to je teda problematika vody. To znamená zpracovat jakýsi dlouhodobý program integrované opět spolupráce na zlepšení kvality vody a vodního režimu krajiny jako takového. To znamená ve vztahu samozřejmě ke climate change, který nás samozřejmě čekají, nebo už probíhají teda. To znamená analýza stavu vodního režimu krajiny, to trošku souvisí i samozřejmě s tou analýzou krajiny jako takový. Potom samozřejmě definice vize jakési cílového stavu, tak jak asi o tom hovořil pan doktor Špidla, to znamená zase horizontu je minimálně jedné generace, co by mělo vlastně, jak by jsme se měli ke krajině chovat, aby vlastně nenastal problematika vody tak, jak probíhá teď. Stanovení priorit celé říční sítě a tak dále, zhodnocení připravenosti adaptačních opatření na změnu klimatu a porovnání teda zahraniční, protože samozřejmě krajina není otázkou hranic České republiky, ale my jsme konec konců centrem určitých vodních režimů, který pokračují potom mimo naše území. A samozřejmě vyhodnocení možností zelené infrastruktury pro ovlivnění toho vodního režimu v rámci krajiny. Samozřejmě teď ještě jenom bych k tomu dodal, co tady zase jakoby není, je, že bych rád teda pozdravil, můžu si dovolit pozdravit pana profesora Fanty, který bohužel měl úraz a nemůže se toho zúčastnit. Takže, ale chtěl bych zdůraznit, že teď vyšel teda sborník se Černového právě problematice povodní a sucha. A teďka teda Akademie věd vydal konečně ten sborník, nevím, jestli bude měl by být tento týden v podstatě k dispozici a doufujeme, že bude k dispozici v nějaké elektronické podobě, což je otázka také spolupráce nás v rámci teda. To poslední teda ještě pár slajdů rychle. Skupina biodiverzity, tady vidíte ty vlastně podobné věci, tady se hlavně soustředili na aktualizaci strategie ochrany biologické rozmanitosti, což je zase určitý segment vlastně problematiky krajiny. Nechci teďka tady číst ty věci, určitě co bych zvýraznil, jsou poslední, je bod 5 a 6, to je problematika ekosystémových služeb a problematika eliminace tzv. Škodlivých dotací pro biodiverzitu, což je teďka relativně dost aktuální záležitost, aby se odstranily ty chyby, které se udělaly vlastně v minulosti a v tom krátkodobém horizontu toho období do roku 20, aby se odstranily ty škodlivé vlastně specifikace těch dotací pro to. Jenom bych řekl ještě, můžu poprosit dál. Samozřejmě celkový rámec je velmi důležitý ve vztahu právní uznání krajiny jako takový, protože je to o tom, co vlastně ta Rada pro udržitelný rozvoj vlastně bude deklarovat, respektive doporučovat vládě, co vlastně je tou prioritou České republiky v tom horizontu jedné generace. Jestli to je čistě, tak jak o tom hovořila Martina Pásková, čistě ten ekonomický vizuální efekt takzvaného blahobytu, anebo jestli je to well-being jako celostní přístup holistický. A myslím si, že Evropská Ukrajina k tomu dává velmi dobrý návod, jakým způsobem. A tím, že teda vlastně se ta mluva o krajině vlastně teďka rezonuje vlastně v tomto výboru, tak já to považuji za velmi pozitivní, protože je to věc, která je jeden z nejkvalitnějších dokumentů Rady vlády za posledních 20 let. Vůbec jako na evropském kontinentu je to velmi dobrý dokument. Pak jenom rychle dál. My jsme samozřejmě jeden z pokladů může být teda dokument, který byl zpracován za poslední 3 roky, který může být podkladem pro, můžu dál, pro, ještě dál, jenom rychle to prokliknout. Teď se vlastně teprve po kolika 12 letech de facto přihlašuje vláda k tomu původnímu textu, co krajina hraje, a myslím si, že pan doktor Špidla může ví
o čem hovoří, protože byl vlastně tím otcem, který tu dokázal dostat pro to, že Evropská mluva o Ukrajině byla ratifikována Českou republikou. Můžeme dál. A náš ještě. A náš, jo, to bude asi špatně vidět, omlouvám se za to, ale v podstatě z té naší práce vzniklo jakýchsi 12 bodů doporučujících, který vychází z Evropského Ukrajiny, který doporučuje, aby se stalo podkladem pro zpracování té SWOT analýzy, to znamená, těch jednotlivých 12 bodů by se mělo posoudit z těch čtyř, to znamená příležitosti, slabé stránky, hrozby a silné stránky. Takže to je takový zatím muster, kterým bychom se rádi zabývali potom v budoucnosti, ale je to úplně v začátcích, protože prostě ty dvě setkání zatím to nepokryly. Takže to je ode mě asi v tuto chvíli všechno, děkuju za pozornost, nevím, jestli jsem překročil limit, ale to jenom ještě jsem chtěl teda jenom rychle v termínově, protože samozřejmě to jsem akorát neřekl. Co je důležité, je, že vlastně 12.3. bude konference o Evropské unii o Ukrajině v Lichtenštejnském paláci, což je, bude docela významná věc, která si myslím, že tuto problematiku hodně posunout. Já doufám, že se podaří. My jsme teda nabídli jako naše nevládní organizace spolupráci při organizaci v kontextu teda té zpracované studie v rámci toho grantu vlastně jsem doporučit určitě zahraniční odborníky ze zahraničí, který z různých států, protože naše neziskovka spolupracuje s sítí, která dneska dává dohromady přes 300 subjektů v Evropě, 100 nezvládních organizací, 50 nebo 60 univerzit a já nevím kolik, teďka asi aktuálně 25 regionů z celé Evropy, takže máme velké zkušenosti s tím, kdo by tady mohl vlastně přednést některé ukázky vládnutí de facto, když to řeknu doslova do písmene, vlastně na té konferenci, to je jedna věc. A pak bych v rychlosti řekl, že v souvislosti s tím problematikou zákona nejenom o EIA, ale o zemědělském půdním fondu, tam je teda velmi aktuální problém, který dokonce reflektoval teda výbor, nemyslím teďka z hlediska politického, ale vůbec smyslu jeho práce, protože připomínky senátní k tomuhle tomu zákonu v podstatě vrací ten zákon o ne zpátky, ale o 20 let zpátky, protože vlastně místo toho, aby výkupy zemědělského půdního fondu vlastně omezily ztrátu půdy, tak naopak jsou pobídkami, protože de facto, když se přečtete ty připomínky, těch pět radikálních vlastně změn vlastně tohle zákona, tak de facto generují vlastně pobídky pro investory, aby vykupovali za velmi levné peníze v podstatě půdu ještě víc, než je to teď. Takže z našeho pohledu by měla opravdu vzniknout nějaká silná společná vlastně nějaký nota pro to, že teda na začátku března má být poslanecká sněmovna, kde se o těch pobídkách prostě rozhodne, jestli ano nebo ne. Takže tam není moc jako, je to prostě vabank takzvaně. Takže celá ta snaha by mohla být potom podříznuta de facto tímhletím aktem a nechceme samozřejmě, aby ten výbor nebo ta rada aktivovala nějakou jakoby politickou tu, ale právě že nevládní organizace by měly se tím velmi intenzivně zabývat, protože je to skutečně velmi zásadní věc. Takže děkuji za pozornost. Takže děkuji panu architektovi za velmi podstatné záležitosti, které nám řekl z jednání výboru. Já bych jenom k tomu řekl, že to není záležitost jenom environmentálních nevládek. Krajina, tak jak je v té úmluvě evropský, tak krajina vlastně mají do toho mluvit všichni uživatelé té krajiny. Čili to znamená i nevládky z těch ostatních sfér. Jo? Čili důležitý bude potom se když tak zúčastnit té konference. Tak a omlouvám to, že jsme nedali prezentace všech ostatních výborů, ale to by bylo velmi dlouhé, to by jsme tady byli jako do půlnoci. Takže přejdeme dále, aspoň si vezmeme ještě jednu sféru a to je ta záležitost těch cílů udržitelného rozvoje OSN a poprosím inženýra Petra Liberu, aby nám k tomu řekl a aby nám řekl k té jejich iniciativě, kterou teď vlastně oni
jako koordinují za nevládky a podobně. Děkuji, dobrý večer za slovo. Já jenom přemýšlím, Pavle, jestli není vhodný okamžik si třeba udělat nějakou krátkou pauzu, anebo aspoň jako mít nějakou debatu, protože já si přiznám, že teda kolegové v devátkách by mě asi po takovémhle programu už sežrali, protože čtyři prezentace v řadě v tuhle tu roční hodinu si myslím, že jsou hrozně náročné. Já vím, na jedných, jak už jsou jako velmi unavený a obávám se, že i ten dopad jako by toho dalšího kolegu bude malý. Já bych možná chtěl teda takovou malou technickou poznámku mít, než se do toho pustím, jestli bychom si teda buď nedali nějaké jako reakce, aby se tady to jako použivilo a malým to se rozpoudila nějaká energie nebo nějakou krátkou přestávku, protože to je opravdu hodně, co myslíte? Dobře. Jste unavení? Je to takové zaražené, takže asi některý ano. Takže připustíme teda teďko pár dotazů. Já jsem to chtěl mít jako en bloc, protože potom nebude ke všemu diskuze, ale samozřejmě je možné k tomu, co tady už odznělo, tak je možné samozřejmě chvíli diskutovat. Je otázka teda té přestávky, to teda nevím, jestli to, protože víme, jak to je zase některý odjíždění, kde říkali, že budou muset odcházet v 8 a podobně, no, takže na to probuzení ano, takže zkusíme teda diskuzi, věnoval bych tu diskuzi v první řadě samozřejmě těm otázkám spolupráce, samozřejmě taky, pokud bylo něco nejasného, tak je možné se zeptat, máme tady všechny, kteří mluvili zatím, a zrovna tak je možné z vaše nápady, jak tu spolupráci posílit, všechno se budeme snažit zaznamenávat a podobně. Takže kdo se hlásí první? Jirka? Já jenom chci říct to, že omlouvám se tady, ale vybavení řeště. Tak to inženýr Dlouhý, bude tak první. Já se představím, mé jméno je Jiří Dlouhý, já jsem předseda této společnosti. Stuž. Ano, ne, to technické, co nám tady ještě ten projektor, takže se omlouvám za to, ale dáme vždycky na web všechny ty prezentace, takže si můžete dodatečně prohlédnout a později ještě řeknu i o nějakých těch způsobech té komunikace, budu se snažit to udělat nějakým způsobem, aby to bylo co nejjednodušší. Takže běhají tady, jak to je s tím prezenčkou? Tak to, prezenční, když tak to vysvětli. Prosím vás, já teďka vás poprosím, tady pošlu takhle prezenčky a asi pro vás úplně nejdůležitější je tam napsat čitelný e-mail, protože potom můžete dostat ty informace a tím vás můžeme kontaktovat, dopisy vám psát nebudeme, takže potom jako tam i pošlu ty. A potom, když tady teda mám vysvětlovat, tak jsme tady byli představeny ty pracovní skupiny. Takže si tam tak jemně můžete zatrhnout, kde byste měli zájem o spolupráci. My to uděláme tak, že prostě, jestliže nám ty maily pošlete, pošlu vám všem informaci a uděláme to ještě vlastně teda nějakým způsobem potom elektronicky, aby jsme to měli jednoduchý do těch skupin a tak. A taky trošku tam budou ty informace o těch skupinách. Tak, děkuju zatím. Takže. Prosím. Já ale kdybyste se vždycky, prosím vás, my jsme se nepředstavovali na začátku a bylo by dobré i kvůli tomu, protože se všechno zaznamenává, je to tak, Jirko? Ano, až na to, když řečníci se mě postaví úplně mimo řečniště, tak potom bude zvuk. To ne, ale jméno zazní. Hlas. Jméno zazní, ne, zvuk bude, ale obraz občas nebude. Dobře, jo, tak jestli byste se vždycky představili. Nejlépe komentovat. Jste říkal, že rada vlády se teprve rozjíždí a tak dále. Jedna ze skupin pracovních je energetika, ale teďka se vlastně pomalu cementuje státní energetická koncepce. A tady jsou ještě návrhy, že třeba ty pracovní skupiny se nejdřív budou zabývat metodickou strategie a formalismem, čili když začnou pracovat, tak už ta státní energetická koncepce bude zacementovaná ministerstvem průmyslu. A pak, řekněme, ty vládní rada pro udržitelný rozvoj bude muset počkat asi zase 5 nebo 10 let, až se to bude nějak trošku zrovnat. To je teda můj dotaz. A druhá věc je, že by asi nebylo dobré, aby se ta rada vlády zkompromitovala jako jenom
jako hlasy nevládním organizací. To je to, co jsem... Jo. Já začnu tou druhou, tím druhým komentářem, to je to, co jsem zdůraznil asi dvakrát. Prostě ta rada není reprezentantem nevládních organizací. Výbrž nevládní organizace do ní mohou vyslat kompetentní lidi a dopravit do ní kompetentní, nebo když ne úplně kompetentní, ale prostě myšlenky, které stojí za to a koncepty, které stojí za to, aby byly posouzeny. Protože to je prostě tak, jakmile by byla zkompromitovaná, opravdu by byla zkompromitovaná, kdyby začal být dojem, že je to jenom dalším lobbystou, který je poblíž vlády, tak to by okamžitě nemělo smysl, to by to skončilo. Pokud je o tu energetickou koncepci, tak tady je dlužno říct, že prostě je to z části pravda, ale protože energetická koncepce se vyvíjí už poměrně dlouho a dospěla k určité fázi a prostě není vůbec možný, není pravděpodobný, ne, ale vůbec není možný, aby se její projednávání zastavilo. Čili ona proběhne, předpokládá se, že někdy na začátku dubna o ní bude rozhodnout. Ale nevím, pokud jste ji studovali, tak ona je, bych řekl, lepší, než to bývávalo. A v každém případě počítá s revizí. V každém případě počítá, že se budou odehrávat revize. Čili si myslím, že v okamžiku, kdy bude schválena, tak čas neskončil. Je tam jedno téma, o kterém jsem mluvil také ve svém vystoupení, to je, co bude, až nebude uhlí. Protože to přijde prostě v této republice. A za druhé budou následovat jednotlivé etapy přehodnocování a hodnocení, takže si myslím, že Rada pro trvalé udržitelnou energetiku, výbor a nakonec Rada bude mít schopnost a možnost ovlivnit to celkové. Ale v této fázi prostě není možnost, že se to zastavit. Takže technickou, jo? Já jsem tomu spíš trošku technicky chtěl poznamenat, že to, co zvoláváme my, že v radě vlády je přibližně 10% jako členů nevládních organizací. 10%. Jo? A my se nějakým způsobem, protože jsme si už před těma 20 lety ten udržitelný rozvoj vzali jako novinku, tak se snažíme nějakým způsobem koordinovat a pomáhat těm zástupcům těch nevládních organizací. To znamená, že zatímco jsou tam zástupci z ministerstev, který mají za sebou ministerstva, tak tohle ty nevládky nemají, ale rozhodně prostě toto není nějaký reprezentativní jako zastoupení té rady. To je prostě snaha o koordinaci nevládek, to, co tady děláme, abych to vysvětlil. Tak stačí. Hlásil se pan doktor Bendl, takže úřad vlády, příslušný odbor, který se zabývá vlastně radou vlády odboru udržitelného rozvoje. Já jsem tajemníkem rady výboru pro udržitelnou energetiku a tam to v podstatě už funguje tak, že jsme rovnou naskočili do té činnosti právě na té expertní bázi, kdy je to složení z expertů spíš než zástupců rezortů. Je to orientovaný silně na expertní podporu. Měli jsme už 3 setkání výboru, kdy teď to bude brzo čtvrtý, a už jsme stihli za tu dobu udělat doporučení vládě k ASEKu, díky kterému právě možná došlo i k tomu, že nebyl hned schválen a řešen, protože jsme tam doplnili po té expertní bázi údaje, které pomohly vládě to přesunout. Už se chystá doporučení, jak dál vlastně dopracovat ASE, a nebo i práce, které k němu chybí, tak aby byly udělány, tak jak říkal pan doktor Špidla. A pak je další činnost, kdy už se stihlo mezi tím dát výborům parlamentu, 4 výborům parlamentu,
pozměňovací návrhy k energetickému zákonu. Takže v podstatě ta činnost výboru je velice intenzivní, mnohem intenzivnější než vlastní rada vlády. A odehrává se v podstatě na všech rolích, na všech úrovních, jak v té legislativní rovině, tak samozřejmě i v té vzdělávací a osvětové, která je taky významná. Ale je to vyloženě založené na tom, že se využívá ochoty lidí, expertů, kteří dělají bezplatně, ale mají ale zájem o veřejné blaho, takže oni jsou ochotni velice rychle korespondenčně elektronicky připomínkovat a dávat podněty. A tohle je především zatím práce výboru, on nemá zatím pracovní skupiny, protože to obsazení výboru je velice expertně dobře uděláno, takže pracovní skupiny se zaběhnou k určitým tématům spíš během krátké doby. Ale v těch jiných výborech tak se to zase může silně opírat o pracovní skupiny, kde v podstatě jsou vítáni úplně všichni, kdo chtějí kompetentně pomoci řešit ty věci. Hlavním cílem je vlastně zkrátit tu dobu poznání těch vědeckých znalostí s dobou, která dělí rozhodovací sféru. Většinou to bývá, ve světě se tak říká, tak v Evropské unii, tak kolem 20 let je rozdíl mezi poznáním a rozhodovací sférou. Velkou snahou výboru je tuhle tu propast zkracovat na co nejkratší dobu. Děkuji. Jej, tak teď jste hlásí dva, to znamená tady pan kolega a potom... Já jsem jenom hlásil, tak jsem se účastí do jmění alternativa zdova. Chtěl bych se zeptat, jak se uvažuje s předpokladem možného udržitelného rozvoje v té vaší práci. Uvedu takovýhle příklad. Za prvé to, co jste říkal vy, energetická koncepce, tak v Národním programu reforem na rok 2014, poslední, který je veřejně, je takových dokumentů, jako se jmenuje strategie nebo koncepce, uvedeno 76. Všechny tyhle ty koncepce se pravděpodobně budou vyvíjet, přepracovávat. Vznikat všechny tyhle koncepce jsou ty, které vláda už projednala nebo v různé fázi jsou. A tenhle ten vývoj je samozřejmě naprosto nezastavitelný. Jak se to vejde do toho? Druhá, to je jedna stránka, řekl bych, úplně vedlejší. Ale řekněte mě, kdyby se náhodou dostala do Česká republika do takové situace, jako je například Česko, nebo Ukrajina, nebo Libie, jak by ty předpoklady toho udržitelného rozvoje byly a jak by s takovýmito variantami nebo s jejich předcházením vlastně počítáte? To znamená, řekněme i trochu, jaké jsou politické předpoklady toho, aby ten udržitelný rozvoj měl vůbec smysl jako strategie, jako myšlenka. To mně se zdá, že ty výbory, které tady byly jmenovány, jsou skutečně zaměřeny velmi konkrétně a odborně a pravděpodobně velmi užitečně, že jo, například o té užitečnosti nepochybuju, když se podívám na Prahu a 3 kilometry na každou stranu od hranice Prahy a podívám se, jaká je tam krajina, tak mě je jasný, že prostě by bylo dobrý, jestli bude šitelně něco udělat, protože jinak bude za chvíli zabetonovaná seva, ale tady jsou skutečně ještě důležitější předpoklady. A ta naše vláda přece musí počítat taky s takovými věcmi, jako jsou krize dlouhodobé dokonce, jako jsou takové věci jako mír, válka, bezpečnost a podobné záležitosti. A tady se dělá, jako kdybychom měli před sebou 50 let klidného rozvoje. Tak na to se přijde. No, takže to je samozřejmě. To se obávám, že tato otázka je trochu mimo toto fórum, protože právě, jak jsem řekl předtím, do té fórum, jak si nevládních organizací v té radě vlády, a my ani obsah
vlastně ani ty výbory nestanovuje. Takže chtěl říct asi něco pan doktor Špidla, ale prostě tady my se snažíme nějakým způsobem reagovat. Řeknu k tomu jenom velmi málo, prostě výbor není vláda. Tu základní odpovědnost má vláda, výbor je pouze spíšila, která má ústavní schopnost vlády reálně a zodpovědně rozhodovat. To je vše. Jinak pokud pan kolega Exner mluvil o, že se výbor, že tady bylo, byla představa, jako kdybychom měli před sebou 50 let klidného vývoje, tak musím říct, že to je 50 let neklidného vývoje, protože krajina se mění a nemění se klidně. Retence vody v krajině taky není žádný klidný proces. Stejně tak jako rozhodování o energetické koncepci, to je jedno, za druhé jsou to sice nenápadná, ale přesto dramata. Takže ten vývoj není klidný, i když není válka. Děkuji. Já bych jenom k tomu ještě řekl, že ta bezpečnostní problematika se uvažuje o tom, že skutečně bude v budoucnu muset být zahrnutá do otázek udržitelného rozvoje. Pane kolego, ale kdybyste poslouchal. Já jsem vám chtěl říct, jo, bezpečnostní problematika, to je nová otázka, která by se měla zabudovávat. Ta nebyla řešena zatím třeba v tom základním dokumentu, který v té oblasti udržitelnosti teda je, to je v té agendě 21. Ale na druhé straně samozřejmě stát bezpečnostní koncepce zase jako musí tvořit, že to je logický, ale je otázka taky, jakým způsobem se ty koncepce tvořily dotečka a my ještě o tom vyslechneme další části týkající se toho procesu. Můj kolega by možná k tomu něco řekl zase, protože tyto věci se taky zase v těch rozvojovkách jako víc řeší a podobně. Jo. Takže to bude ještě obsahem naší další části, ale tam se... Jinak v rámcové strategii, co se teda přijímala v roce 2010, tak tam jako jedna ta část, jako priorita a podobně, tak tam je mluveno o bezpečnosti a je mluveno o bezpečnosti nejenom prostě té, jak jsme zvyklí, to znamená, já nevím, vnitro a vojáci a takhle, ale je tam právě už i ta problematika klimatická, jo, ale tam je to jenom jako rámec, tam není to prostě do těch cílů jako konkrétní, ale tam se hlásila potom vy, pane Kinoteli, jo, dejte v kusek to hlásila. Dobrý den, Andřej Pašek, Centrum pro dopravu a energetiku a SEAM Ecoch Network, já jsem člen výboru pro strategie, který má dvě pracovní skupiny, jedna je k indikátorům a druhá je k metodice přípravy strategií. Tu indikátor vede pan profesor Moldán, tu přípravě strategií vede pan Škorňa z Ministerstva místního rozvoje. Ten výbor bohužel měl zatím jenom jednu schůzi, takže nemohu lépe reportovat, ale chtěl jsem upozornit na jednu věc. Když jsem tady poslouchal ty prezentace a i z té první schůze toho výboru, já vidím několik velkých strategických dokumentů nebo něco, co by mohlo vést určité vizi České republiky. Byla tady jmenovaná vize 2030, aktualizace rámce udržitelného rozvoje, národní dlouhodobá strategie, na té chce pracovat Ministerstvo místního rozvoje s tím, že dokonce už měli do konce roku dát určitý materiál vládě. Předpokládám, že tohle to nestalo, protože ani nám ve výboru nedali o ničem takovém vědět. Ale já si myslím, že jedním z cílů tady toho setkání je také vyjádřit zájem nevládního sektoru na tom, podílet se na formulaci vizí a strategií nejenom tak, jak tady bylo třeba prezentováno z výboru pro energetiku určitých sektorových strategií nebo krátkodobějších strategií, ale i těch skutečně dlouhodobých a těch, které definují společnou vizi. A v tomhle tom já osobně nemám úplně jasno, jak bychom jako nevládní sektor mohli s radou spolupracovat. Možná pan doktor Špidle, jestli by nám mohl trošku objasnit, jestli vlastně existuje určitá koordinace mezi těmito několika většími strategickými dokumenty a vlastně
i kam se vlastně prakticky obracet, protože zaznělo tady, že socioekonomický výbor je velmi strategicky zaměřen, samotná rada vlády možná bude něco dělat, výbor pro strategie dělá zase něco jiného, takže jak to udělat nějak efektivně? Takže... Myslím, že tato věc je zcela otevřená. Prostě výbor se rozbíhá a právě jeho jeden z cílů je umožnit a usnadnit koordinaci těch jednotlivých strategických materiálů, které vznikají tak, aby došlo mezi nimi k nějaké koherenci. Ale jakým způsobem se to bude zvládat, to je fakt otevřená věc. Já bych, pane doktore, k tomu, jestli můžu, k tomu jenom doplnil, jo. Na rozdíl od těch ostatních výborů, kde je teda snaha třeba do těch pracovních skupin umožnit účast nevládních organizací, tak v tomto výboru, který má být základní pro tu koordinaci, tak bohužel ze strany MMR, který vlastně vede, ten jejich představitel vede tu pracovní skupinu, která právě má vlastně dělat tuto základní strategickou práci, tu koordinaci, tak tam jako ta snaha vůbec není. My jsme zjistili oba dva, tam pracujeme v tom výboru, a když jsme se na ně obrátili, tak oni dokonce nás jako členy výboru a nechtějí do toho připustit. A to si myslím, že to je metoda, která se tady praktikovala, já nevím, před kolika a kolika lety, ale jako do moderní společnosti už nepatří. Já bych jenom můžu to doplnit, jenom ještě. Já osobně vidím ten problém trošku v tom přístupu Ministerstva místního rozvoje jako gestora vlastně té metodiky přípravy strategií a strategií. A MMR je vedeno pochopitelnou, pragmatickou, ale poměrně utilitaristickou snahou vlastně mít hotovo, mít tady metodiku, která se dá předložit Evropské komisi kvůli plnění dohody o partnerství, strategii čerpání evropských fondů, ale myslím si, že tohle je trošku v protikladu vlastně k tomu smyslu té rady, která by měla se zabývat fundamentálnějšími otázkami, ať už směřování celkového rozvoje, indikátory, participací a tak dále, tak aby skutečně to byl nějaký smysluplný dialog, jak s občanskou společností, tak s biznesem, s městy a tak dále. Takže teď tady mám tři se hlásejí a pak už bychom ale skončili, protože potřebujeme pokračovat dál. Některé věci si myslím by tady už byly takové, že vyplynou až z toho dalšího. Jo, takže prosím. Přikryl, já bych měl asi mnoho metodických i faktických otázek, ale pokusím se být stručný a konstruktivní. Já mám pocit, že tak, jak jsou ty pracovní skupiny nastaveny, dokáží produkovat a formulovat cíle. Z hlediska metodologického dokážou ty cíle třeba i koordinovat, ale život mě naučil, že vlastně strategie není o tom vymýšlet dobré věci. Strategie je o tom, jak ty dobré věci dostat do běžné řídící praxe. A ta stručnost moje spočívá v tom, že se zeptám na jeden velmi univerzální nástroj, o kterém jsem dneska teda tady neslyšel, na nějakém tom minulém setkání jsme na něj narazili, a to je územní plánování. Připomínám, že republika má politiku územního rozvoje, každý kraj má zásady územního rozvoje, obce mají územní plány. Každý z těch stupňů má současně sociálně-ekonomickou strategii, přičemž zkušenost vlastně celého porevolučního období je, že ty dva subsystémy se vzájemně paralyzují. Čili má otázka je speciálně, teda kam patří územní plánování, protože tam bychom se rádi přihlásili, a za druhé, jestli by vůbec nestálo za to zřídit ještě jeden výbor pro implementaci, čili něco o nástrojích, které opakují, jsou stejně důležité jako cíle.
Možná, že by stálo za to ještě ty další otázky slechnout a potom by jsme poprosili buď pana doktora, nebo něco bych odpověděl třeba i já, tak prosím. Martina a potom já se možná trošku odpovím, protože já chtěla jsem reagovat tady na tu otázku té participace občanské společnosti. Tam je obrovský problém, že samozřejmě to je něco, co se musí naše společnost nějakou dobu učit. A ono, to je investice prostě časová, které třeba na země pochybnost, jako jestli se vyplatí, možná jim osobně v kariéře a v jejich zadání. Takže tam vidím jako trošku problém a ten postoj MMR hodně souvisí právě s tím územním plánováním, který by vypadlo, protože tam je samozřejmě velká nebole z hlediska toho, jak je komplikován z hlediska občanského sektoru právě často naplňování a realizování a příprava územního plánu, takže to prostě vím velmi dobře, jaký je ten postoj a co dalo vznik tomu postoji. A na druhou stranu si myslím, že to je jeden ze základních principů, který by opravdu ta rada měla razit a je to součást celé filozofie udržitelného rozvoje, protože to není jenom o tom jako samotné participaci, ale je to o tom, jak vlastně ty lidé se stávají zodpovědní za to, co se realizuje v tomto státě ve všech oblastech. V momentě, kdy oni neparticipují, kdy nejsou do toho vtažení, tak samozřejmě zodpovědnost prostě to bylo za komunismu. A teď se učíme v podstatě to nastartovávat a mnohým se to nedaří, protože jim to komplikuje prostě výkony jejich agendy a činnosti a jak by se mohli co nejdřív na to prezentovat s tím, že něco vykonali. Takže je to tak prostě a navíc samozřejmě máme tady to čtyřleté volební období a tam samozřejmě jakýkoliv to tak znemožňuje po skončení volebního období mít jisté výsledky. Takže to vidím jako velkou komplikaci a myslím si osobně, že územní plán je samozřejmě nástroj, je to promítání prostě těch hlavních strategií a těch hodnot do území. Je to jenom průmět, je to technický nástroj, který to si promítá už strategie, které se plánují na úplně jiné úrovni. Takže kam to patří samozřejmě určitě do krajiny, ale určitě i do těch ekonomických věcí, protože tam se jenom vlastně promítá už, co se domluvilo. A jako samozřejmě si vytvořit implementační, ale to tak nějaký výbor, já si myslím, že to opravdu součást už vládnutí, vlády, jo, ne úkol té rady jako takový. Já na to rychle jenom navážu dvě věci, jedna věc, teda reakce na tohle, takhle, z hlediska ten výbor, samozřejmě jeho členem jsou zástupci MMR, to znamená, že my o tom diskutujeme, v každém případě... Myslíš ve vašem výboru? Myslím teda ve výboru pro krajinu, Orlova biodiverzitu. V každém případě tím, co já se teda osobně teďka mluvím za sebe, zabývám tu problematikou, jak jsem mluvil o krajině, která to vlastně všechno v sobě už obsahuje v tuto chvíli. To znamená, část se toho dostala z 50% už do dnešních zákonů, stavebních zákonů a tak dále, ale problém je v tom, to, o čem mluvila Martina, že se to tam dostalo jakoby technokraticky, znamená technicky. To znamená, jsou tam ty věci, jakoby ty nástroje tam jsou, ale problém je v tom, že ta participace, to znamená zvyšování, všechno je klíčem zvyšování povědomí o krajině, nebo o tom prostředí, když to teda nazveme teda obecněji. Jo. To znamená, pokud to, o čem mluvil pan doktor Špidla v tom Německu, pokud se prostě nedostaneme do fáze toho, že ty lidi přijmou termín krajina jako nejvyšší hodnotu, když to řeknu teda slovy evropského Ukrajině, tak všechno to, co my tady teďka budeme dělat, tak to je o těch strategiích, který, jak říkal tady kolega, že jich je 76 a tak dále, tak jsou to prázdní, to jsou papíry, s kterými můžeme prostě zatopit. Jo. Ale to znamená, my jsme třeba absolvovali ten tříletý grant a tam to, co já jsem nazval pozitivníma ostrůvkama deviace, prostě ta praktická aplikace té participace v praxi existuje, ale bohužel není zatím, o čem zase mluvila tady pan doktor Bendl, o tom, že ta setrvačnost prostě pořád existuje, než se dostane jakoby nahoru a přijme se to jako generálně. To je vývoj té společnosti a všichni víme, že to bude trvat ještě těch 25 let. Jo. Ale my teďka máme šanci, došlo k nějakému zlomu, vytvořit prostě jakýsi prostředí pro to, aby se to co nejrychleji v úzovkách
stalo, třeba ne za 25, ale třeba za 10 nebo za 15. Jo. Takže co se týče reakce na to, co říkal tady Jirka Dlouhý, je, že já si myslím, a to jsme teda odevřeli na tom výboru, a co teda není teďka, a co my jsme třeba používali, a používá to mnoho společností v rámci těch grantů, prostě měl by vzniknout nějaký sofistikovaný systém komunikace, to znamená nějaký web, ať už se bude jmenovat RVUR, nebo já nevím jak, do kterého by mohli vstupovat tyhle ty lidi v nějakým systému, který nebude napadnutelný, abychom mohli vlastně tu energii skutečně jakoby spojit. My to zatím na té platformě, kterou založila Stuška, funguje po e-mailech, to znamená, všichni jsou informováni o všem, co se děje, někdo reaguje, někdo nereaguje. Jo? Takže jako, ale není to žádná aktivita typu, že to někam nasměřuje, nejsme tím schopni až tolik jakoby zaměřit tu energii na nějaký konkrétní bod. Ale pokud to tak je, tak jak to říkal tady pan doktor, tak je skutečně příležitost vytvořit nějaký, a to myslím, že ta rada vlády měla iniciovat, skutečně na úřadu vlády co nejrychleji, já to teďka říkám skutečně jako z titulu těch věcí, které běží a ten vlak jako jede, nebo ty vlaky z těch nádraží už jako jsou v nějaké fázi, tak pokud se máme skutečně aktivovat, a teď to nemyslím jenom na vládní organizace, myslím to i na ty experty, kteří třeba vůbec v těch nevládkách jako nejsou, tak jak to může fungovat v energetickém výboru, tak proč by to nemohlo fungovat v rámci toho, ale my třeba o tom vůbec nevíme, že jo? To znamená, že a všichni, v podstatě všechny ty výbory ve finále budou generovat nějakou v úzovkách strategii. To znamená, že aby se ty strategie nedublovaly, anebo aby se propojovaly, tak bez tohoto systému se skutečně v dnešní době asi neobejdeme a určitě to nenahradí ani Stuška, ani žádná jiná nevládní organizace, protože aby to zůstalo právě v tom meziprostoru, mezi tím titulem vládnutí a tou občanskou společností, to skutečně musí být nějaká taková univerzální věc, aby nebyla politicky napadnutelná, ani teda napadnutelná hackerama a nějaký. Takže to je jenom můj názor a odpověď na tyhle ty věci, které jste tady jakoby říkali. Jo. A my o tom víme, my jsme to teda použili v tom grantu, protože to fungovalo a vznikla z toho teda kniha, která nějakým způsobem něco pojmula, i když ne stoprocentně, protože samozřejmě byla omezena nějakýma limitama, který dal tady nějakým grantem, ale ta existuje www.uhova Ukrajině, tam se to můžete vlastně jakoby i ty věci najít. Vyznám se, že sám ani teďka vstupili, nevím, jestli ta kniha tam jakoby je už v PDF-ku teda pověšená, ale bude určitě, ale jenom si říct, že to je prostě jenom reakce. Díky, takže to je jako určitá informace, myslím, pan doktor, jestli chcete k tomu něco. Já bych jenom ještě řekl k tomu, že původně ten výbor pro strategie měl i tuto implementaci a má to i tam jako v tom dlouhém názvu a implementaci principů udržitelného rozvoje. Právě se tam hodně diskutovalo, zvlášť ze začátku o tom, že co je nám platný, že máme strategie, pokud nejsou implementovány a pokud teda nejsou realizovány, jo? Což je úplně naprosto nejdůležitější a zpětná vazba a tak dále. Ale o tom, k tomu se možná ještě dostaneme jako později. Já bych teďko teda navrhoval, že bychom přešli k další části, protože to je taky velmi zajímavá věc, ty cíle udržitelného rozvoje OSN. Jestli bych mohl poprosit teda, že by si nám řekl k tomu. Máš to ještě? Takže, inženýr Lepeda, Glopolis. Děkuji, já teda jistě, když se to nebude vadit kameře, jak bych zůstal sedět. Můžeš. Já jsem se někomu snažil zkoumat. Ten pořádek, ve kterém to šlo, ale mě to teda osobně moc zmluvilo. Já jsem to udělal trošku i proto, abych se vlastně jako mohl přemostit. Vysvětli, která tady, respektive z těch prezentací, které tady zazněly, k tomu, co je vlastně účelem této zkoušky. A účelem této zkoušky není vlastně, aby jsme se tady pověděli o tom globálním a evropským kontextu, protože je to hrozně široká oblast, ale abychom se vlastně jako dostali k debatě o tom, jakým způsobem nevládní neziskové organizace se můžou lépe koordinovat a efektivněji ovlivňovat vlastně diskuze a práci Rady vlády pro udržitelný rozvoj. A já jsem teda z tohoto důvodu, a měl to dneska na začátku, rychle vlastně připravil
tady pokračujeme trošku jakoby nakopírovaný materiály, který udělají přehled o tom, co bych tady normálně vykládal, a čím bych utratil nebo potřeboval spoustu času a zkusím se vlastně přes to jenom velmi se stručně přenést k tomu, co považuji za klíčový výzvy, které z tady diskuze vyplývají. Agenda, o který tady mluvíme, a to je možná malý postesknutí, je součástí toho posledního osmího výboru, vlády pro udržitelný rozvoj, což je výbor pro koordinaci pozic České republiky. Spadá do toho i to, co pan doktor Špidla tady vlastně jako navrhoval, to znamená příprava té agendy a pozic pro tu pařížskou konferenci stran o klimatu. A spadá do toho taky ta agenda, o které vlastně mě kolega Šermer požádal, aby tady promluvil, to znamená příprava těch cílů pro udržitelný rozvoj. Ten výbor, jak se vás tady poslouchal, má asi taky největší deficit, protože ten se v té širší skupině ještě nesešel vůbec. Oni z těch informací se tam sešli akorát vlastně jako pár lidí, kteří koordinujou mezi těmi klíčovými ministerství. Ale já si myslím, že jsem vlastně jako ještě na žádný další akci. Nebylčí, myslím, že se tam nic neděje, připravujeme s paní doktorkou Kárníkovou vlastně jakoby seminář, kde by se trošku tato debata měla rozjet, ale ta pořád není ještě jako v rámci té rady vlády. Takže vlastně jsem trošku jako znejistil, jak se k tomu ta rada vlády postaví. Nicméně, ta agenda má překvapivě spoustu relevantních přesahů do toho, o čem jsme tady mluvili a co jsou vlastně jako klíčové problémy s tím výboru, které jste tady ukázali. Jenom stručně řeknu, cílem udržitelného rozvoje je snaha OSN vlastně po tom, co vypršeli takový rozvojový cíle tisíciletí přijít s novou agendou pro globální rozvoj od roku 2015 vlastně do roku 2030. Protože ty rozvojní cíle byly od roku 2000 do roku 2015, takže vlastně tady další 15 letý období, na který si mezinárodní společenství stanovuje vlastně globální cíle pro celkový rozvoj, ty by měly být zase o něco kompletnější, ucelenější, než byly předtím, mimo jiný, protože vlastně spojují tu agendu environmentální s tou agendou rozvojovou, to znamená rozvojový spolupráce, humanitární pomoci a těchto věcí. Já tady o tom nebudu mluvit víc, ani o tom, co tam přesně v těch cílech je, protože nějaká krátká charakteristika tady koluje, ani o tom procesu, ani o tom, co jakoby objektivně z toho asi může vypovídat pro Českou republiku. A zaměřím se vlastně jako na pět klíčových principů nebo klíčových poselství, které z toho vyplývají pro mě a které si myslím, že jsou relevantní pro naši diskuzi. Ta klíčová věc, která si myslím, nás podporuje, že to mezinárodní společenství stojí vlastně ještě před zapeklitějším problémem, než který tady řešíme my. To znamená, jak tu komplexní agendu, která je vzájemně provázaná a nelze ji prostě jako zredukovat na žádný jeden rezort nebo na žádný jedno téma, nějak smysluplně uchopit, stanovit si tam nějaký priority, domluvit se na tom, jak to měřit. Jak sledovat prostě jako to, co se tam děje. A jak to potom teda přenést do praxe, jak to implementovat prostě prakticky. A pochopitelně, že je to strašně těžká věc, protože ten dokument už je poměrně tlustý. V podstatě je výčtem všech důležitých oblastí. A teď se trošku tak jako diskutuje o tom, jak vlastně to celé strukturovat, aby se to vůbec dalo přednést lidem. A nějakým způsobem to pochopili. Ale co je na tom zajímavé a co mě tady v této naší debatě o těch našich předtách chybí, že tam je poměrně značný prostor věnovaný popisu prostředí, který je potřebný pro to, aby se ta agenda někam hýbala, nějakým společným principům a z toho vlastně potom už je klíček k hodnotám. Víceméně a smrtí vize, která tady zazněla několikrát. A já bych si tady dovolil možná v reakci na pana doktora Špilu, který už tady zní, trošku vlastně jako rozlišit vizi a strategii. Jako tu naší debatu si myslím, že to je důležitý, protože těch strategií máme hodně, ale vizi nemáme žádnou. To je možná to, co se ozývá vlastně jako ze všech těch výborů a ozývá se to vlastně i z těch nevládních organizací. Ozývá se to dokonce i ze strany odborů
a posílá se to i ze strany biznesu. Prostě jakoby všichni v podstatě mají plný zuby jako nějakých jako koncepcí a strategií a chtěli by vědět, kam teda vlastně jakoby jdeme. A čím se můžou jakoby řídit dlouhodobě, co by tady kluku vydrželo a kluku bylo. A já si myslím, že to vůbec není jako banální otázka a banální poznatek. A to, čemu bychom se měli věnovat, já myslím, že pan inženýr Perler potom k tomu bude mít příspěvek, je vlastně zaměřit energii na právě na to prostředí a respektive ještě lépe řečeno na ten proces, který vlastně nějaký takovýhle jakoby společný dlouhodobý vize vznikají a mají nějakou šanci na to, že to je vlastně akceptovaný širším okruhem těch aktérů, těch lidí, kteří mají zájem, do té míry, že to opravdu bude řídit jejich akce, jejich chování a tím pádem potom tak samozřejmě i nějaké jakoby strategie, koncepce, pracovní problémy a tak dále, můžeme jít na úrovni těch nástupů, prostě jako do větších detailů. A to je jako obrovská výzva. A je to výzva vlastně jakoby o to náročnější, že my tady v tom prostředí a tom historickém kontextu prostě na to nejsme úplně zvyklí. Sami si tady dát dohromady nějakou vizi, zařídit to tak, aby jsme o ní mohli se bavit, aby jsme se na ní shodli a aby potom jako byla nějak společně jako nesená. A vlastně bez toho, že by to bylo napsané někde v nějakých zákonech nebo v nějakých strategiích, nás zavazovala k tomu, že ji budeme chtít opravdu uskutečnit. Tohle já vidím jako klíčový problém a klíčový moment, kterým si myslím, že bychom se tady měli zaměřit. A když to vezmu jako na trošku praktičtější rovinu, pro mě osobně z těch jednání na té úrovni OSN vyplývá, že vlastně jakoby není možný dosáhnout nějaké jakoby udržitelnosti nebo dlouhodobosti, pakliže se tam nejedná o nějakou vyváženost. Takže v podstatě jako pokud chceme, aby něco trvalo, tak tam prostě musí být obsažený důležitý elementy vlastně každého z těch aktérů, nebo z těch skupin, nebo z těch témat, nebo z těch sektorů. Záleží na tom, jaký řez si domluvíme. A proto, to bych chtěl jakoby zdůraznit, pro mě toho procesu je obrovský důraz kladený, dokonce do té míry, že se prostoruje mezi těch 6 centrálních cílů v těch nových cílech na partnerství. Já bych to možná říkal ještě jakoby šířejš důvěra v společnosti nebo sociální kapitál. To znamená vůbec schopnost se nějakým způsobem jakoby potkávat, komunikovat a hledat ten společný jazyk, ať už je to ta vize, nebo potom nějaký jakoby konkrétnější dílčí věci. A být schopen vlastně sfacilitovat, když zvolnu to ošklivý zlo, zprostředkovat nějakým způsobem, rozchodit tu spolupráci do nějaké funkční podoby. A ty klíčové problémy, které podle mě tady jsou v České republice, jsou jednak jakoby historického rázu. Prostě, že jsme to tady v podstatě nikdy jakoby nedělali. A za tu krátkou demokratickou zkušenost první republiky prostě jsme se nedostali tak daleko, aby jsme tohleto rozchodili. Za komunismu samozřejmě prostě tady panovala úplně jiná jako mentalita a přístup. A ten bohužel pořád jakoby přežívá. Ať si to často neuvědomujeme v nás prostě jakoby dál a máme daleko prostě do takových těch severských mentalit, nebo i toho anglosaského světa, kde prostě ta participace, zodpovědnost, snaha o důkladný proces, o poctivou inkluzi a zahrnutí různých aktérů, čas věnovaný vlastně jako kvalitě a relevanci toho procesu je daleko vyšší, než je u nás, protože u nás prostě pro většinu lidí, já jsem zpátky u těch hodnot, to prostě není. A řeknou vám to i cizinci, když se bavíte s Američanem, vám řekl, vy Češi, vy prostě hned skáčete k věci, prostě, jo? Vy hned se řeší technické detaily a málo by se zastavíte nad tím, proč se to vlastně celý jakoby dělá. Co je teda tím, jakoby tím cílem, zatím je, co je tou vizí, ke kterým se teda chcete dopracovat a o nich byste si odvodili ty nástroje, prostě, principy, mechanismy a tak dále. Jo? Vy prostě máte tendenci do toho skákat. Já se nechci pouštět do tyhle ty analýzy, jenom chci říct, že jsou tady jako určitý, pro mě, relativně objektivní důvody, proč nám to tady nejde a že by stalo za to se vlastně nějakým způsobem nad nima zamyslet a zreflektovat nejdřív toho, proč vlastně jako tyhle ty věci se tady nedaří, než skákat rovnou byť nějakým velkým strategickým materiálem, což jsem tam jakoby viděl a i vlastně k té vizi. Nechci tady dělat reklamu, my jsme to zkusili udělat s kolegama v projektu, který se jmenuje Česko hledá budoucnost, takže já vám tady rozdám
Myslím si, že teďka už bude na každýho jedna popěl. Já jsem trošku uznávám tu prozo, že nejde řešit dilema cestiva, který nedostanou participativně nic. Takže to tady je dobrá. No máte nějak, jak se tam bojíte, je to prostě jenom odpůjčená a velká cesta. Ale myslím si, že to je asi jako něco, od čeho by bylo určitě, od čeho by bylo dobrý. Dobrý začít. Když to jako zakončím a zkusím přenést nějaký praktický roviny, co mi z toho vyplývá za nějaký jako delší krok, který by se dali udělat, tak si myslím, že je třeba si položit otázku, co je proveditelně moralistický v rámci RVUR a co je v podstatě nutný táhnout mimo ty oficiální struktury. Vám se nedostalo? Myslím si, že to tady zaznělo jasně od pana doktora Špilíra, takový varování vlastně jako neočekávat příliš velký převrat v tom přístupu a v té mentalitě u sice jakoby nový, zajímavý a relativně perspektivní instituce typu Rady vlády pro veřejné rozvoj, ale pořád je to prostě součást státní správy toho vlastně habsburského typu, když budu trošku jako brutální, kterou tady prostě už jako sto a více let nějakým způsobem víceméně praktikujeme. A oddělil bych teda jako vlastně pod tu debatu o tom, co se prakticky dá v rámci toho, a myslím, že se toho dá dost, a vaše prezentace pro mě vlastně byly docela milým jakoby překvapením, že tam opravdu nějaký prostor je, že se to maličko posouvá, že tam jsou zajímaví hráči, že tam probíhá nějaká interakce, že tam je určitá otevřenost, že se tam scházejí lidi, kteří vlastně už do sebe trošku ty jiný principy nasákli. Přesto si myslím, že nějaká jako důležitá část této debaty by v podstatě, a tím pádem i koordinace, by měla probíhat mimo tu radu vlády. V podstatě jako bez ohledu na to úplně, co se tam děje, nabízet tu účast prostě všem z té rady vlády, kdo jako by o to zájem a tu kapacitu jako by mají, ale v podstatě to zahrnout jako mimo a zkusit si možná jako by tu vizi nějakým způsobem cvičně udělat nejdřív jako mezi sebou, tak nějak jako řekněme mezi náma v občanské společnosti. Jo, a zkoušet si na tom vlastně, jak je to jako strašně složitý, co všechno je tam jako za problémy a co se musíme naučit k tomu, aby jsme se k něčemu takovému dopracovali. A to si myslím, že je běh na dlouhou trať, že to je otázka jako roku, to není ani otázka měsíců. Takže i proto to má smysl udělit ty agendy, protože tam má nějaký časový rámec. Zatímco tohle je prostě věc, která bude vyžadovat opravdu jako nějakou soustředěnou pozornost. A mimo jiné bude vyžadovat nějaké kapacity, to, což je myslím něco, co tady trošku jako nezaznělo. A paní Brebe, předpokládám, že to nějakým způsobem zmíní, že prostě jako to chce čas a lidi a peníze na to, aby vlastně tyhle ty procesy mohly jít. A nebo aspoň opravdu dobrý, zajímavou metodiku, která to lidi vtáhne, i když do toho času peněz a kapacit jako mají málo na to, aby se to udělalo. A, takže bych jako vlastně to uzavřel asi tím, že mi připadá, připravit ten dobrý nápad, vracím se k prezentaci Pavla Šremera, možná jestli bychom to tam mohli promítnout ze začátku, což byl ten konkrétní návrh, o kterém jsme tady měli mluvit, zkusit vytvořit nějaký jakoby, informační portál, kde by se to jakoby zbíhalo, nějak ho šikovně strukturovat a kolem něj prostě udělat debatu, výměru informací, rozčlenění vlastně a nabídnout ten zájem. Nejsem si jistý, jestli bych šel do toho koordinačního výboru té platformy, protože to trošku jakoby zavání politickým tělesem a myslím, že bychom se tam velmi rychle dostali jako do problémů reprezentativity a legitimity. Byť je tam snaha jako logická spojit ty lidi, kteří jsou v těch různých výborech s těma koordinátorama, tak a ta komunikace podle mě by tam jako měla probíhat, ale myslím si, že to nemělo mít nějaký jako větší status než to, že prostě ty lidi se spolu potkávají, vyměňují si informace o tom, co se děje. Nedovedu si upřímně představit, že třeba byť bych značně třeba podpořil nějaké konkrétní kroky proti devastaci české krajiny, která je nějakým způsobem na stole, že by lidi z ostatních výborů vlastně jako by dali mandát vám v tom výboru prostě pro krajinu, vodu a biodiverzitu k tomu, abyste tam nějakým způsobem něco prosazoval. Bylo by to hezký, ale myslím si, že tam ještě nejsme prostě, aby jsme mohli takovéhle věci dělat. My jsme tohle probírali a v podstatě maximálně jsme se dostali do úrovně jakože komuniké, protože to vlastně nabourává jakoby ten, když teda můžu teďka mluvit, protože více jo, určitě. Mluvil jsem o tom s panem doktorem Špidlou právě o tom, že vlastně
Pavel to může potvrdit, že spíš ten výbor by jako vydal komuniké jakoby těch lidí, kteří tam jsou, ne jako by z hlediska politického, ale jako těch, jako odborní stanovisko k tomu, k těm připomínkám, co jako zákonu. Že to vlastně odsekává vlastně v podstatě ten systém, který teďka vzniká. Jo, to jako je... Ale to není, ale je to složitý balanc. Pardon, ale myslím si, že tady jsou dvě věci. Jo. Jedna věc je vzájemná koordinace prostě výboru a provázanost, což jsme řešili teda několikrát, jak se to bude dělat, protože nás zajímá teda třeba náš výbor, myslím, že socioekonomický, když to bych tam druhým, jak pracují ostatní, čemu se věnují, jaký témata, na kolik to souvisí, aby jsme to opravdu provázeli. To je jedna věc, protože si myslím, že je otázka jako vnitřní organizace. A druhá věc je samozřejmě, jak spolupracovat s těma expertama a vnitřku, což my osobně, co jsme v těch výborech chceme, protože to opravdu děláme ve volném čase, a naše kapacity jsou taky značně omezené, že nás to může někam přistupit. Ještě kusy dáme k tomu, to nebyly cíle, ale to byly ty... To si myslím, že to jsme tady vlastně měli diskutovat. Takže možná ne koordinační výbor, ale koordinační skupina. No, začátku, to je to. Se to bude jmenovat, není důležitý, co bude dělat. kde určitě by bylo fajn nějak běžně se jako potkávat a říct si jako ty základní věci, které se dělou v těch ostatních výborech a vidět, co se s tím dá dělat, ale nedávám k tomu asi politickou rovinu. Rozšíření podle zájmu určitě potenciál pro pracovní skupiny a práce vlastně vně těch výborů taky, měna informací, zapování lidí dovnitř, to se možná všechno jako rozumí. A tohle jsou vlastně ten bod vytvoření pracovního skupiny procesu participativní přípravy strategií. Je určitě dobrý, ale kromě toho vlastně jakoby praktický snahy změnit metodiku, jakým se pracuje v těch výborech a v té radě, bych tam právě viděl asi jakoby snahu se vlastně jakoby zaměřit i na nějaký to hledání společné vize a hledání vlastně mechanismu, jak se teda dopracovat. A od toho potom vlastně odvinout i třeba tu tvorbu těch pozic do těch výborů časem, nebo nějakou užší koordinaci mezi těma výborama a další věci. Jo. Ale to je jako zatím jako hrozně na začátku. Já tak jenom cítím, že si myslím, že by to mělo být tuhletu jako sekvenci a že vlastně jako je ta vize a dobrý proces, jak se k ní dostat, je vlastně jako to, co nás teďka nejvíc trápí, čemu bychom se měli nejvíc věnovat. Si k tomu můžu říct, že samozřejmě dospěli při této debatě podobní k tomu výboru, ale myslím si, že to je obecně. Právě k tomu pojmoslovu. Protože vlastně, pokud ta řeč není stejná, tak je to problém. A to je jedna věc. A druhá věc je, že vlastně po zralé úvaze, a teď to není, tak stejně tak, jak jste to říkal vy na začátku, že to není žádný marketing nějaký naší, jsme dospěli k tomu, že vlastně ten proces vzniku konkrétně tohle dokumentu té Evropské unie Ukrajině, dokonce se uvažuje na základě toho vzniku světový unie Ukrajině, trval 10 let a podílelo se na to obrovské množství lidí, takže ta rada to má už jako dávno za sebou, tohle to, o čem my tady někam mluvíme. A v tomhle ty zákonné normě už ta vize vlastně jakoby je. Ale to je Evropská unie, že jo? No je to Evropská blokrání, ale ona je natolik obecná, že se uvažuje o tom, že by vlastně vznikla jakoby světová, dokonce OSN už jakoby s tou radou vlastně o těchto věcech začíná jakoby koketovat. Jo. Takže já jsem chtěl říct, že jako někdy mám pocit, že když tam jsem a něco vím, že to existuje ještě kolem na to síť a já nevím co všecko, že vlastně objevujeme opět Ameriku, jako, jo. Že prostě jako se začínáme bavit o věcech, kde už 30 let to někdo používá, a běží to a má to svoje zastoupení pomalu v Bruselu, do ty sítě. Já bych se soustředil teďko na to, jestli bychom mohli dokončit, protože právě jsou tady přemostění zase na to další přednášku ještě. Tohle to jsou skutečně velmi důležité věci, ten přenos zkušeností třeba z té jednoty světa, ale to si myslím, že bude záležitost jako další, pokud se teda dohodneme, pokud se teda sejdeme, uvidíme, jak jste si tam zaškrtali vaše jako
priority, nebo kde byste, co byste chtěli jako v té naší prezentace. To ještě uvidíme a navíc ještě uslyšíme zde ještě určitý návrh, takže bych jako doporučil, jestli by bylo možné, že bychom teda přešli k tomu. Poprosím tady inženýra Dlouho, jestli bys tam mohl dát ještě. Pan inženýr Bergler má totiž taky jako prezentaci. A jo, ty už jsi dokončil, nebo ještě budeš pokračovat? Ne, já už jsem dokončil. Ty už jsi, já ti chci poděkovat. Ne, my jsme plynule přešli vlastně do diskuze, že? Což jinak je výborný, děkuji, protože to je důležitý, uplatnil si teda i svůj hlas v diskuzi a velmi zajímavý. Myslím si, že tohle bylo přínosné a chci ti poděkovat za to, že jsi přines materiály, takže mají kolegové možnost se podívat i na to, jaký jsou ty cíle a tak dále, všechno to jako se nestíhá sledovat, když se tím někdo víc nezabývá jako vy, takže děkujeme za to a doufáme, že ten přínos těch výměn bude i nadále a navíc prostě ta práce na té vizi, vy vlastně na tom budete dělat, že čili myslím si, že to budeme přemostěvat a spolupracovat velmi, to, co budete dělat vy a to, co by dělala teda, pokud teda vznikne tahle ta platforma, samozřejmě, že je tam ten problém s tím koordinačním, jestli se to bude jmenovat výbor nebo tak, ale v prvořadě by to mělo být skutečně jenom ke koordinaci a to, co z toho vznikne v budoucnu, to nevíme, ale je fakt, jak tady bylo i řečeno, je fakt, že je důležitý, aby prostě byla ta propojenost těch informací z těch různých výborů. Jo? To, kdyby jsme to nechali jenom ty výbory, tak by to skončilo zatím na té chybě, kterou má ta rada vlády, že nemá dostatečnou tuhle tu koordinaci mezi těma výborama, takže ten jeden výbor tam už chce dělat nějaký ty strategie, tam zase vzniká něco jako jo, na tom MMR a podobně a zase to není ono. Ale tak uvidíme, jak se to vyvine možná ještě v té další diskuzi a já bych teďko teda přešel k tomu, ty jsi už vlastně ho tady hodně citoval, pana inženýra, jedná se o to, že on má ty zkušenosti ze světa, dlouho v době se v tom pohyboval a vidí, že ten přístup, který je u nás prostě, tak není hol participativní, je to ten starý přístup a tak jsme si rádi vyslechli od něj, jak to vidí on. No, máš to tam jiný prezentaci, tak si pak řekni. Všeho dobrý večer a začneme konkrétními příklady. U nás jsme měli strategii boje proti korupci, dělala se čtvrtá, názor je, že ty první nezabrali, to byly knížky, které neměly vliv na společnost. Druhý případ, romská strategie pro řešení romské otázky, skoro bych mohl říct totéž. Znám některé lidi, kteří na to pracovali, jsou inteligentní, velmi pracovití. Některý z těch dílčích výsledků byly nesporně dobrý, řada takových strategií nakonec byla zcela irrelevantní. Závěr zní, že to musí být tím způsobem, jak se to dělá. V lidech to není, v obsahu to není. Co jsme viděli jako typický příklad, když se připravuje materiál, tak ho uzavřená skupina zpracuje, ta si vybírá lidi, kteří to mohou, jak se říká, připomínkovat, to je občas něco řeknou, mají na to 3 dny nebo týden, pak se ten dokument pošle ke schválení, k rozhodnutí. To je typický antiparticipativní přístup, že někdo si vybírá, kdo to bude moc komentovat, připomínkovat, kolik dní mu na to dá. To celé není neschopnost. Tyto věci se po světě řeší, to je výhradně výsledek boje o moc. Někdo je toho názoru, že takhle na tom nic vyhraje politicky, osobně a tak. Tedy záleží to na vašem rozhodnutí, jestli si budete přát tyto věci řešit. Za druhé, základní problém je integrace. Máme množství schopných lidí, skupin, důležitých problémů, ale nedovedeme to dát dohromady. Na to jsou postupy, ale mají jednu zvláštní vlastnost, že integraci musíte vestavět do toho, tu built-in od začátku.
Když od začátku uvažujete o tom, že co děláte, bude integrováno, potom, pokud dokážete trochu usměrnit boj o moc, se vám integrace povede. Když budete dělat svoje v izolaci, až vám poteče dobu, budete hledat konzultanta, který vám nakonec tu integraci zařídí, tak rozumný konzultant to uteče, protože to nejde. Čili druhá věc, kromě té participace, je schopnost integrovat. A my jsme teď mluvili o strategiích. Jejich závěrem má být, když je někdo schválí, tak je to příkaz. Cíl v té strategii je, že to zařídí ministerstvo X a musí být jasné, kde vemou peníze, kdo to udělá, dokdy, kdo to bude hrdat. Toto je, čemu se obvykle říká strategie. Takové dokumenty se připravují za 1 až 2 roky, relativně složitým systémem, ale tady je veliká změna teď. Ukázalo se, že dát dohromady počítačové sítě vhodné většinou, které jsou k tomu dedikované, a úsilí starého způsobu, ne ani tak, co je v literatuře, ne ani tak, co si povíme, ale jak se spolupracuje. Dneska v týmech, které dělají takové strategie, jsou vesměs lidé z různých jiných míst a na různá jiná témata, protože oni se ti učí, jak se to dělá v dobrým nebo špatným, ale oni taky přinášejí zkušenosti. A tato vzájemná, mohlo by říct se participace taky, ta je dnes nejdůležitějším kanálem pro přenášení informací. A jsou tu ještě rozdíly. U nás máme dobře udělané takové dílčí pravidla pro to, jak se strategie může dělat, a kde tady se mluvilo systém SWOT a mnoho detailů jsou v tom popsané, to je dobré, když to přečtete, bude tomu rozumět, ale uděláte jednu dílčí strategii. Nám chybí spojení toho technického s tím celkovým, a to celkové jsou takové problémy. Máme tady korupci, jsme na 53. místě, když se to bere, jak to komu jde. Názor oficiální byl, že minulé, jak jsme o tom mluvili, ty protikorupční strategie nic neudělali. My můžeme postavit celý svůj systém na předpokladu, že žádná korupce není, anebo že existující prostředky dostatečně likvidují. Pokud to uděláme, potom pomůžeme tvoji o moc svému nebo někomu, ale nikdy nedostaneme strategii. Každý systém musí budovat svůj přístup k tomu, aby korupci likvidoval možná při své práci, co možná ve své práci. To musí být explicitní, jasný přístup, ne, že někdo se bude snažit. Ono to nikdy nepracuje úplně, ale bez toho to úplně selže. Když tam máte neřízenou, nekontrolovanou, nehlídanou korupci, škoda s tím začínat, protože jen se to bude brát tomu, kdo je nejdrzejší a nejschopnější, aby to otočil po svém. Za druhé, u nás nemáme příliš rozdělené dvě sféry, politickou a správní. Jsme k posměchu těm, kteří jsou kolem, včetně Bruselu. A máme situaci, kde vláda něco rozhodne většinou na partajním způsobu, tím ovlivní pracovníky veřejné správy. Jsem s jedním, který to otáčel všecko podle příkazu, který dávno mluvil. On má velkou hypotéku na dům a jde za potřebné děti. Divte se mu, že on ve všem vyhoví ministrovi, i když mu je jasné, že je to v rozporu se zájmem společnosti. Tedy dokud zase i proti tomu nevyrobíme alespoň částečné obrany, pak zase to naše nebude chodit. To jsou základní věci, které my musíme tady udělat, jejich několik takových, jsou řešitelné, je otázka dobré vůle a toho, že to někdo nezmaří. Pokud se týče přístupu, ty na první pohled vypadají velmi složité, a to jsou detaily. Ale řekněme, co teď už jsem se zmínil, velmi dobře funguje, dobře připravený počítačový systém a k tomu ten lidský. My jsme před lety, firma Fractal nám
ten dedikovaný systém udělal a zkoušeli jsme ho, chodil výborně, ale nebudu se opakovat, můj omot to zastavil, teď už je to zastavilé. Budete-li chtít něčeho dosáhnout, musíte hlídat dohromady, nejen ten počítačový, ale tu věcnou stránku, kdo chce co dělat, a tu organizační. Po té organizační u vás bude nutné řešit otázku například, k čemu jsou výbory, co ty budou dělat, budou řídit pracovní skupiny, ty odvedou tu práci, tady jde o stovky až tisíce hodin. Na to někdo dal peníze, nebo ty lidi vymyslí to za desetinu, kolik to zvede času, kolik to trvá ve světě. Co budou dělat ty výbory? Budou rozhodovat, budou řídit pracovní skupiny, budou radit. Oni tu práci neudělají, to jsou lidé, kteří mají zaměstnání. Tedy jedna ze součástí bude, kdo co udělá, kdo co bude schvalovat, kdo co bude radit a tak. Na to je mnoho případů, mnoho způsobů, ale ty se musí napsat a tady bohužel nejsou možné různé názory. Když jeden si myslí, že ten výbor rozhoduje a druhý si myslí, že je poradní, tak tam kompromisy nejsou možné. To tedy někdo musí tady udělat. Já byl překvapen, věděl jsem, že existuje nějaký výbor pro strategii, tuším, a tady slyším, že ani nevíte, co dělá, by bylo možná dobře, kdybyste si ověřili tyto věci, tím spíš, že u nás strategický výbor u nás pracuje leta, založil ho pan Lux, jestli se ještě u nás někdo to pamatujete, pracovalo na něm asi 40 lidí z celého světa, pomáhali, radili nebo hodnotili, vlastně pozitivně. A potom byly všelijaké věci. Teď výsledek je, že tady máte jeden výsledek práce. Jeden je ten dílčí, co jsem říkal, že ty technické věci řeší. Vy máte své zkušenosti v nevládek a z vaší organizace, pane kolego, ty se taky do toho dají. Ale první věc je, musí se to dohromady porovnat, zintegrovat, nemůžete podle několika systémů. Tyto věci jsou technicky organizačně možné. My jsme mluvili hlavně o strategiích. To jsou takové dokumenty a takové návrhy, které když se schválí, tak už to jde. Tam, kam to jít mělo. Tady máme trochu rozdíly v terminologii. V každém tom oboru je něco, co se říká rámec nebo vize. A tato nedělá s takovou přesností. To není závazný dokument. Ta hledí dopředu tolik, kolik jde, ta nemůže být závazná, protože nikdo neví, co bude za 30 let. Ale je důležitá tím, že máme pohled nějaký a z něj tu blízkou část specifikujeme přesně. Teď se ukázalo, a není to tak dávno, že nejlepší výsledky jsou tam, kde se paralelně připravuje strategie jako specifičnost a dlouhá vize nebo rámec, je to zase integrované spolu, když spolu mluví. Nejhorší přístup je ten, kdy každý udělá se zamčenými dveřemi svoje a pak to přetlačuje si princip participace, že kdo chce komunikovat i s těmi jinými může, není-li to důvěrný dokument nebo obchodní nebo něco takového. Toto funguje docela přijatelně. Výhoda jedna je, že ty dokumenty v tomto smyslu, vize, rámce, ty nepotřebují tak speciální, specifikovanou organizaci. Strategii, když jste výborně organizovaný, prostě nepostavíte nebo bude na nic. Vize vznikají, a myslím, že tady vznikaly, velmi dobré, co dělala i rada vlády dříve, co dělali vaši kolegové, co dělali NNO, jenomže je škoda, že nejsou použitelné, k ničemu nevedou. Ne, že by byly špatné, ale v té izolaci každá vypadá jinak, to nefunguje. A myslím, že vy, pane kolego, jste mluvil o vizi společné. A to je problém integrace, který je i mezi strategiemi. Když uděláme strategii sociálního bydlení a strategie spolupráce s Romy jde naproti tomu, tak výsledky jsou, co my vidíme. Tedy ta integrace je tak nutná u strategií, jako je nutná u těch dlouhodobých vizí. A to všechno jsou
principu řešitelné otázky. Toto jsme se všechno naučili po světě, tak všichni mluvíme o Skandinávii s obdivem a máme pravdu, a tady jsou dvě rizika. Jedno, že ignorujeme, jak se to naučili jiní, to děláme úspěšně u nás a myslíme si, že co svět se naučil za 20 let, že my teď zimprovizujeme. Druhé nebezpečí, které se už u nás stalo, že si říkáme, ve Skandinávii to dělají dobře a kopírujeme to od nich. Zapomeneme, že oni mají povahu jinou, historii jinou, zákony jiné a je to ještě horší, než je ignorovat. A to platí i ve strategiích, i ve vizích. Němci vždycky byli poslušní a dělali, co se mělo, ale teď už začínají mít vlastní iniciativy. Celá atmosféra veřejné zprávy se markantně vylepšuje. To by taky chtělo prohlédnout. Ve Spojených státech po mnoha složitých otázkách se začala velmi dobře vidět místní participace v místních věcech. Ku podivu toto před nich mají Australii. A je ještě jedna zem, kde se to dělá dobře. Hádejte, která to je, jsou to Česká republika, dělá to tamhle pan Švec, hlavně to řídí. A u nás to jde ve srovnání, to jde dobře. A my, co to děláme na národní úrovni, chybujeme, že se víc od nich neučíme. Oni to mají lehčí, dělá to pro 10 tisíc lidí, je lehčí, než dělá to pro 10 milionů. Ale i tak přicházejí ne u nás vůbec po světě na věci, které stojí na tohleto za to. Já bych, než mě přeruší pan předsedající, tušku připravenou, viď. Teď bychom měli ty různé přístupy, jak to organizovat, porovnat mezi sebou a dohodnout se, jak to chce dělat. Když to bude dělat každý výbor jinak, a rada vlády a nevládky po každý jinak, tak to nedovede nikam. Toto porovnání už doporučil Garant. Vývoje u nás, který se dělal a zapomnělo se na to, opakují tedy porovnat různé způsoby, jak se zítra uvidíme. Rozhodnout se nějak, jak to uděláme spolu, nebo že jedni to udělají tak, druhý tak, aby to dalo dohromady. Dokud neuděláme tohle, moc se nehneme. Prakticky v té otázce přístupu k procesu si představuju, že by jedna otázka tady mohla být. Já ještě tomu předsunu, že když si to vypadalo tak, že konzultanti za peníze nebo dobrovolní přemlouvali někoho, jak to má udělat. A to se dělo tady, každá z těch kolika čtyř verzí dostávala různé rady nedomyšlené, potom to se jim nepovedlo, pak tam přišli noví a dělali to, než ty chyby jsou pořád stejný. Čili výhodnější pozice teď je vyslechnout, co vám to radí, včetně mě, buď to odmítnout hned z začátku, nebo si udělat poradu mezi váma na ty otázky procesu, metodiky, příspěvků, kde nejlepší je udělat to paralelně na počítačové síti a osobně, tudy udělat úplně neformální a potom si sednout s někým vaše vedení, kdo tu věc někdy dělal a s ním se domluvit o další možnosti a pak se domluvíte nebo jdete dál a necháte to, že se to bohužel nepovedlo. Ze začátku s předstihem je potřeba dělat počítačové programy, protože ty trvají dlouho a mohli by vás zdržovat. Druhá věc, která teď trvá dlouho, je sehnat schopného člověka, který to ve světě někdy dělal, protože jsou přetížení. Jako příklad, dostal jsem víceméně slib, jestli si vy budete přát naší dlouholeté pracovnice profesorky Andrews, která je ředitelkou Center on Governance, to znamená Centru pro vládnutí nebo řízení společnosti. Není to tak dávno, co dostala medaili Order of Canada, což je velmi důležitá medaile za tu práci, co dělá. No tak ta
slíbila, když to bude, někdo jí pozve, že pojede, když nikam nejde. Ale to je, když někoho přemlouváte. Ale když neseženete někoho zvenku, kdo vám pomůže ze začátku, tak budete mít zdržení, že ho nečeká někde, až přijede. A podstatné je, jestli vám smím doporučit, teď se rozhodnete tak nebo tak, rozhodněte se rychle. Když se to rozběhne jedním směrem a přijdete, že je to ničemný, tak všichni ti lidi, kteří to dělali, z lidsky pochopitelných důvodů budou bojovat, aby se to mohlo dělat dál, věci budou zaběhnuté. Mé doporučení vám tedy bylo, rozhodněte se co nejdřív, tak nebo tak. Pokud to myslíte vážně s tím, že ten proces se musí měnit, a to jsem slyšel tady a máte, že to myslíte tak, udělejte neformálně posezení, říká se tomu symbolicky na oběd, ale to znamená, že je to zcela neformální. Pokud to bude vypadat přijatelně, pokuste se spojit ty existující návrhy, udělat pracovní skupinu, sehnat si lidi, udělat program. Uděláte-li to takto, můj odhad je, že máte kolem 80% naději, že to bude chodit. Když to tak neuděláte, možná to bude chodit taky, ale ne na poprvé. Budete se muset jednou, dvakrát spálit, no a pak už budete zkušený lidi sami a už vám to bude chodit. Jenže to může být hodně let. Já jsem to zkrátil, pane předsedající, co se boh, a omlouvám se za to, co jsem vynechal. Děkuji vám za pozornost. Takže děkuji za doporučení. Teď bude na zvážení samozřejmě auditoria. Máme před sebou ještě chvíli možnost pravděpodobně diskutovat, ale moc už času nezbývá, takže jenom zásadní otázky nebo prostě nápady s tím, že je možnost samozřejmě elektronicky. Já bych poprosil Jirku, jestli si teda vymyslel nějaký systém. V nejhorším případě je samozřejmě možný to posílat mě na e-mailovou adresu, ale když tak by si k tomu mohl říct, jestli teda... Prosím vás, já tady opravdu už nebudu zdržovat, protože už je tady stejně jako sotva třetina lidí. Už jsem řekl jednou, ty co zapsali, tak jak si informaci samozřejmě v prvním momentě e-mailem dostanou, bude k tomu vytvořena webová platforma, bude k tomu tady to je prostě, co Martin třeba říkal kolem právě té pojmologie a tak na to máme taky prostředky. A trošku záleží na tom, tam samozřejmě všechny tyhle ty platformy na tom, co existuje, za chvíli to člověk má připravený, to je všecko. Akorát ještě ty lidi potom na tom musíme dostatečně zaujmout, aby buď to teda prostě tam vydali jednou to heslo a podívali se tam vůbec a v tom je veliký problém. Jo, jako technicky jsou na to krásné prostředky, může mít za týden tady budou připravený a tak jo. Jde o to prostě, jestli se nám opravdu povede, lidi na to pracovali, společná práce na dokumentech, tohle všechno umíme, jo, tu tajný nebo nápor veřejný, není to problém, jo. Třeba teda já teďka říkám, možná, že to tady Pavel na začátku nějak testoval, my jsme jaksi na tohleto, zatím to děláme zcela na dobrovolné bázi tohleto, snažili jsme se na to získat nějaké projekty, doufám, že aspoň nějaké video. Je to takové hezké, třeba ministerstvo říká, už od ledna může to utrácet, ale nevíme, jestli ten projekt jste dostali, tak jako to ale to je perlička na to. Takže prosím vás, jako prvotní informace e-mailem a budou prostě webové stránky, které budou mít jaksi veřejnou část, které budou mít. Ale je to právě hodně o tom, já si myslím, že celé je to o tom, abychom byli schopni zkontaktovat odborníky, aby jsme věděli to, co se děje o těch druhých, takže samozřejmě zase záleží na tom především, co kdo z vás k tomu přispěje, co k tomu připíše, napíše. A když je toho zase moc, tak to nikdo nečte, takže je to těžký. Jako. Dobře, děkuji, tady jsou k tomu připomínky, takže nejdřív tady, jo, ty už si mluvil moc, Martin. Takže tady máme totiž předsedu dokonce výboru, prosím vám představuji, pokud neznáte, pana inženýra Švece, který je ředitel Národní sítě zdravých měst, to je vlastně asociace, nebo síť, že jo, vlastně, která se koordinuje města, který prostě plnějí ty určitý kritéria
Světové zdravotnické organizace a zároveň dělají i místní agendy 21 jako základní metodu, čili oni hodně pracují s veřejností, čili to, jejich zkušenosti jsou pro nás hodně důležitý. Prosím. Tohle asi právě vidíte, přátelé, už nás tady velice málo, takže já to vezmu stručně, protože ten návrh je spíš do budoucna, co s tím dá. Zazněly tady velice zajímavé informace, je tady řada lidí z výboru, kteří by se měli scházet, kteří by měli dávat něco dál, další kroky ve směru toho, co říkal pan Perkler, protože já si myslím, a mám ty zkušenosti skutečně z té místní úrovně, že to má smysl a že ta participace reálná je možná, ale musí se na tom trpělivě pracovat. Takže pokud dnes jsme to nastartovali, tak je to první kruček a já doufám, že budou další kroky, že využijeme všech vás, kteří budete ochotní se sejít nad různými záležitostmi, ale vlastně největší jádro podle mého názoru s panem Stránským a s dalšími by měli být ti, kteří už v těch výborech jsou, to už tady vlastně zaznělo, skutečně se sejít, říci si, jak budeme komunikovat, využít platformy, které připravuje STUŠ, využít vaše další expertní názory a udělat si z toho nějaký systém. Protože pokud ten systém nevymyslíme my, tak ho nevymyslí nikdo jiný. To je tak prostě na světě. Takže v tomhle slova smyslu si myslím, že máme teď velkou příležitost. Ta rada vlády, ačkoliv vypadá hodně formálně, tak přináší příležitost velice novou a zase přes ní se můžeme dostat velice rychle až k těm vyšším rozhodovacím procesům. Takže ačkoliv mluvím za obce víceméně a vidím to skutečně jako na té územní úrovni, tak tady myslím, že to je velká příležitost, jak ty věci propojovat mezi sebou. To je můj názor. Dobrá, takže jeden, dva, tři, takže prosím krátce. Mám ještě jedinou otázku, kdy budem a kam na ten oběd. Dobře, tak to bude ano. Martin, takhle, to je přesně ono, až dostaneme projekt, tak můžeme někomu zaplatit oběd. Já myslím, že jsme všichni rádi zaplatit. Ne, Martin to myslel samozřejmě obrazně, myslím, že v únoru bychom měli jako pokračovat, jo? Určitě, teď už tohle nestihneme, ale v únoru bychom měli. Tohle je na vaší straně. Tohle je na naší straně, ale řekneme si, když taky. Jiří Tošner, STIA Národní dobrovolnické centrum, dvě krátké poznámky. Jednu strategickou, po Vánocích jsem dočetl takhle tlustou knížku Kolapsy a regenerace, no, která nádherně popisuje vývoj společnosti, no, ale která říká, že během několika desítek let ta euroatlantická společnost se zhroutí. Tu taktickou, tu pozitivní, národní obrození vzniklo trošku, my se vystavíme na císaře pána a založíme si spolek a postavíme si hřiště. Četl už jsem několik studií, že tohle ožívá v naší společnosti a díky právě projektu Zdravím Vestava jsme potkali mnoho obcí a měst, kteří si říkají to tež. Ať si tam dělají nahoře, co chceme, my si to tady dáme dohromady. Takže ta šance tady je. Je, je. Díky, to bylo skutečně velmi důležité, co jste říkal, ano. A ještě tady máme další, to počkej, jo, ještě tady máme dalšího kolegu, zase z jiné národní sítě místních akčních skupin, který jinak připutoval slovami, prosím. Až, jsme se dohodli, že jsme malá republika, že nic není až. Národní síť místních akčních skupin, Jiří Kvizménome, tady se řada lidí hlásila k formulaci vizí a k stanovování ideí. Já bych se spíš hlásil k té realizaci těch vizí, protože si myslím, že to je nedělnou součástí a že ty vize a ideje, které nejsou naplňovány, u nás nejsou opakovaně naplňovány, formálně to těmi nenaplňovanými strategiemi a koncepcemi, devalvuje to ty věci a je to škoda, protože strategické plánování je důležitá věc, ale je-li devalvováno, tak nikdo nevěří. Územním plánům se nevěří, strategiím se nevěří, koncepcím se nevěří. A jsou to pak generálové bez vojska. Takže si myslím, že je důležité taky mít někoho, minimálně nějaké zkušební, inovativní projekty, který by testoval a vracel tu zpětnou vazbu těm, kteří teda ty vize stanovujou, a říkal, hle pánové, to jste vymysleli skvěle, to vůbec nefunguje. Takže k tomu se hlásím za národní síť. My máme dneska 180 výkonných jednotek, máme slíbené docela zajímavé peníze, nejen z evropských peněz, ale tam se nás 16-18 miliard korun, z toho už jde něco spáchat. Měli bychom se s těma penězma soustředit na integrované a inovativní projekty. S tím máme velký problém, protože naši členové by to neustále chtěli používat jako by masivní investiční projekt. A my jim říkáme, neblázněte, těch 5% je vyčleněných proto, abyste si s tím hráli a testovali věci, které neděláte běžně. Zasakování vody ve městech, krajinářské projekty integrované,
vzdělávací projekty, třeba komunitní školy, vzdělávání dospělých, jako k tahle by měly sloužit ty unikátní evropské peníze a ne s tím prostě látat jej ve střechách a v podnikách. A tohleto se dopouštíme jakoby velkého faulu na té logice těch evropských peněz. My jsme jakoby takhle prodrbali těch prvních 700 miliard minulých 7 let a teď nám hrozí, že úplně stejně použijeme jakoby substituci chybějících národních prostředků dalších 600 miliard. Ale to už nám jakoby historie nepromine. Tohle byla unikátní šance a 15 roků už je i v tom, tady prostě hovořil pan kolega, v těch strategických jakoby, úsecích už je hodně. A 25 let od listopadu a 15 let od začátku utrácení evropských peněz už nemůžeme říct, jako my nevěděli, my jsme to byli na začátku, my se to učíme. Už se to neučíme, už jsme prostě hodně daleko. Takže k tomu se hlásím, pokud prostě budete mít někdo tyhle ty nápady, tak se to dá propasírovat jako konkrétní případ. Získali jsme teď z evropských peněz malý grant a na zajímavou věc, rezilience. Houžet na to společnosti v odolnosti proti klimatickým změnám. Já si myslím, že to není překvapivé, ale je to spíš jako běžné, že to budeme dělat na v podstatě venkovské organizaci obcí do 25 tisíc, kde ty věci jsou prostupnější, než kdyby jsme to zkoušeli třeba v Praze nebo v Ostravě, tam se nedostanete ani do předpokoje pana primátora. Jo? A takhle to budeme dělat vývenkování, budeme dělat prostě pojem, který je celkem nový i někde na úrovni Bruselu nebo OSN. Takže vyzývám, dávajte nám témata, my budeme testovat, my budeme zkoušet. Děkuji, já jenom k tomu podotknu, pokud někdo neví ty místní akční skupiny, tak tam je i podmínka, že vlastně oni zahrnují i nevládní organizace, které prostě v těch mikroregionech jako podmíní. Tak takže, na svých sektorů, no, to je to partnerství, je tady těch sektorů, čili je tam i příležitost pro nevládní organizace. Zrovna tak vy spolupracujete obrovským způsobem ty místní agendy 21 v těch městech, které jako jsou vlastně združený ty národní síti zdravých míst, tak taky zahrnují velmi nevládky, to můžu potvrdit. Já se nehlásím. Takže prosím vás, já myslím, že asi budeme končit, ještě náš pan kancelář tak něco na závěr. Já pak mám už jenom zhrnutí. Tak na závěr právě já jsem tadyhle pan kolega mě velmi jako já krásný oslý můstek na to, abych vás pozval na první úterý v Udolu, což je doufám 6. a možná řekne co. Já se ti podívám. 6. února. A když mluvím o těch komunitách a o těch... To už je 3. února tady od 16 hodin budeme dělat besedu právě, jak říkal ty obrozence, tam budou ty komunitní aktivity. A bude to takové na naší společnosti trošku nezvyklé povídání, protože tady budeme představovat různé komunitní aktivity, které většinou fungují v podstatě naprosto bez těch financí a naprosto bez přispění státu, dokonce občas jako dokonce trošku proti tomu státu. Takže si tady popovídáme o komunitních zahradách, popovídáme si tady o guerrilla gardeningu, popovídáme si tady o komunitním tvoření vlastně encyklopedie, map, Wikipedie, a taky si popovídáme o těch komunitních centrech. Konkrétně tady budeme mít pana Andrška Nováka z té centrum, jak se to jmenuje, co bylo takové mediální, ale prostě trošku právě tohle to jsou aktivity, které jdou mimo ty oficiální, je to taková, myslím, zajímavá, takže na to vás zvu. Dobře, děkuji. No a já bych asi na závěr, pokud nemá nikdo něco velmi závažného, a ještě pan Berne. My jsme mluvili o možnosti, že by zpět pan předsedající zvolal lidi, kteří mají zájem o ten proces, že by na někdy je pozval. Kdyby to bylo možné, měli byste to, myslím, zkusit, kromě případu, že to považujete celé za zbytečné, a je škoda se scházet.
Já jsem si tady zaznačoval i, co asi by mělo být v závěrech, jak jsem to tak tady jako taky slyšel a bylo jako obsahem těch našich prezentací a vašich reakcí, tak myslím si, že celkem byla ta shoda na tom rozdělení do těch skupin podle výborů Rady vlády. Doufáme, že jste se nám podepsali do těch archů, tak a ještě to prostě dáme, rozešleme vlastně všem organizacím, že případně, aby se mohli možnost jako přihlásit samozřejmě. Potom by vznik teda ta koordinační skupina, nebudeme to nazývat teda výbor, že, ale budeme to nazývat teda skupinu, když kolega doporučuje, aby to bylo takový jako, no, příliš neproorganizovaný a bylo by to skutečně jenom takový... Jako, no, potom by vzniklo teda to, co zde říká pan inženýr Pergner, že by vzniklo prostě určité pracovní uskupení k participativní přípravě strategií. Zase je tam kolonka, čili můžete se zaškrtnout a podle toho bychom teda se nějak rozhodli, ale doporučoval bych někdy v únoru, protože pan inženýr potom zase pojede, poletí tuším do Kanady, takže aby na tom aspoň byl na tom začátku a potom na dalším nějakém sezení. Nevím, jestli by vám třeba vyhovovalo hned někdy v tom únoru z kraje, nebo potom až později, jak jste na tom kdo? Bylo by možné třeba nějak 4. nebo 5. nebo je to moc brzy, si myslíte? Ten oběd. Cože? Ten oběd byl vlastně takový ten předoběd, jo? To byl ten oběd. Jaký přesný dátka. Není čas na hrdictví. Zatím ovšem nemáme ty peníze z projektu, tak nevím, jestli na to budeme mít. Ale, takže to bychom vám teda oznámili, kdo se nám tam zaškrtnete do té prezenčky, tak bychom vám oznámili, kde by se to teda konalo podle počtu, bychom zvolili místnost, jo, protože tady třeba musíme... Z toho pátýho tedy. Cože? Z toho pátýho tedy. Pátýho, dobře, tak zkusili bychom pátého, hodně se vám to... Protože my 12. máme výbor. Jo, takže 5. s tím, že bychom ale od 5 hodin, protože měl jsem tady na reakci, že v 6 hodin kolega z Brna, že to je pro něj pozdě už, jo. Takže bychom dali tak nějak 5 hodin. A školská? Co školská třeba? Školská je co, myslíš? Centrum školská. No ale je to tam, zatím to nemáme v jedna. Nemáme, jenom říkám, nevím, jestli to je možný tady, no. Nemohl by to opravdu být ten oběd? A nebo oběd, no, jako... Já sporu, to by byl školský, nebo co školský nevím, jestli se jíte, no tam je ještě ta hospoda předtím. Tam je potom hospoda, takže v té hospodě, v té školský, to bychom zjistili, jestli je ta možnost, ta, to by jedna z možností byla teda, no, tam je takový zvláštní prostředí trošku, ale jinak je to nějak takový jako humanistický, že jo, oni to tam nejsou nějaký, kde duši tak to doslova, když těch lidí bude no. víc, tak to doslova oběd bude přece jenom obtížný. Myslím, že to bylo lepší, když víme, když přijde 6-8 lidí, jak je to ideální, a když jim přijde 30, to by byl velký strůdost. A kolik lidí se na to chystá, tak se pojďme udělat jako představu teda. Nevíme to, nevíme, že nás to je samozřejmě takhle, ale to... Jsi pozvánky neposlal všem, kdo chce, tak přijde, že jo. Jde spíš o to, aby to nebylo prezentované jako by nějaká akce tohoto typu, ale aby to bylo skutečně jako, že to je pracovní, jako, že něco z toho jako bude vznikne, aby ty lidi jako věděli, že tam nejde na čumendu, jak se říká. To je jako, myslím si, dost podstatná informace. Pracovní pojem. To na pracovní s tím, že my to místo teda skutečně uvidíme podle toho zájmu, no teď potěžko můžeme říct ty ještě školské. Ale vím, že teda já tam chodím na budapešský klub a tam prostě se zaplatí 100 vstupního, jakoby, aby se zaplatil ten prostor a jinak oni myslím, že pokud tam nebude zrovna konkrétně program, což já samozřejmě nevím, tak se to tam dá
asi jako, jestli teďka v té školské 28, to je rozhodně. Jo, no my můžeme samozřejmě požádat naši střešní organizaci zase, kde se už taky působí v Zeleném kruhu, oni mají taky místnost, jo, ale ta je zase jenom na určitou velikost. Nebo 20 lidí se tam vidí. Do 20 lidí, že jo, takže uvidíme, no. Nebo v informačním centru OSN by se taky jako pohledal. Informačním centru je, že od 5 hodin, jestli by... Jo, od 5 to nejde. To nejde. Oni to tam musí... Pokud nějaká organizace by měla možnost prostě nějaký místnosti, tak by to bylo ideální, že by se nemuselo platit a podobně. Ale pokud ne, no tak my bychom požádali, když tak Zelený kruh, anebo koneckonců u vás taky je možný, veď, když ta... U nás taky. Ale to je trošku, no... Až otevřil metr, tak to až bude metr, to ještě nebude funkce. Jo, takže to bychom vám teda řekli, jo? Čili to by byla tato záležitost toho pracovního uskupení. Myslím si, že teda zatím, jak to tak vypadalo, tak my bychom velmi rádi dali určitý list zahrazení do těch pracovních skupin, protože ty zájmy lidí, pokud byste měli zájem, to bychom vás teda obeslali, byste měli zájem jako být činní v pracovních skupinách té rady vlády, těch jednotlivých výborů, tak my teď, když tak ještě požádáme, pokud nevíme o nějakém výboru, kde, jaký mají dělení, ale v podstatě většinou víme, tak to bychom vám poslali a pokud byste se nám zahradili, tak my bychom potom z toho udělali určitý takovej nabídkový list, který by tlumočili ty naši členové, kteří jsou ve výborech, v tom výboru, s tím, že tady jsou tito lidé z nevládek, kteří mají zájem o jako práci v pracovních skupinách. Jo? To si myslím, že by bylo jako velmi potřebné a bude to potřeba udělat teď, dokud se ty pracovní skupiny jako tvoří. No a potom jsou tady takové aktuální věci, které se tady diskutovaly, to je jednak ten problém s půdou. Já jsem vás informoval, že teda pedologická společnost taky k tomu bude mít velmi asi odborný jako stanovisko. Zelený kruh k tomu měl nějaký stanovisko, takže bychom pravděpodobně taky obeslali vás, jestli byste jako organizace se připojili, že bychom to bali, ať už dali pod tou hlavičkou platformy udržitelného rozvoje nebo prostě jednotlivých organizací, to bychom se ještě tak domluvili a že bychom to poslali teda tý sněmovně poslanecký, protože tam se o tom bude rozhodovat. A důležité bude, aby tam šlo, aby viděli, že je o to jednak zájem a aby tam byly pádné argumenty. Jinak je ta linie samozřejmě potom po těch výborech nebo potom minimálně jednotlivé. Já myslím, že jako určitě bude důležité, máme teda přislíbeno, nevím, jak to je teda na jiných výborech, že dostaneme ty materiály jako by přímo. To znamená, já se přiznám, že sám za sebe jsem to slyšel jenom z médií, respektive mám to zprostředkování. Nemám ten text těch změn toho zákona, ale tak, jak je to interpretováno i ministerstvem životního prostředí, tak to skutečně se vrací úplně jako o desetiletí zpátky, protože to v podstatě generuje pobídky de facto pro investory. Takže no, to by bylo potřeba, jakoby, jakmile to budeme mít, tak já to teda... No my zjistíme, ale u nás takto, my to zjistíme přes tu asociaci Zelený kruh, protože oni mají právníky, kteří se touto problematikou velmi zabývají. A jinak i dělají to lobování i ve sněmovně. A pak je teda druhá věda, která střílim do měst a obcí, protože hodně velká iniciativa na Senátu byla, co nám teda interpretovali na výboru, abych to teda jenom přenesl, že ty lobbysty byly údajně teda v uvozovkách iniciování teda od obcí, respektive aby neztratili jakoby investiční pobídky pro... Já netvrdím, že to jsou obce, které jsou třeba sdružené ve vaší skupině nebo tak, ale určitě tam prostě byla skupina lobbystů, který vlastně způsobili to, že vlastně ten senát, protože tam je skupina, jaksi, která řekl to natvrdo, kooperuje s tou vizí teda opoziční smlouvy, ještě pořád to tam jako rezonuje, že jo. Takže samozřejmě investoři, tam je prostě to, že chtějí, aby prostě ty investoři tady mohli dělat si, co chtěli, že jo. Takže to samozřejmě je věc, která je potřeba koordinačně, to, ale to bude znamenat do značné míry najít lobbysty, který budou cíleně v té poslanecké sněmovně, protože pokud tam pošleme nějakou
notu nebo něco, tak to rozhodování v tom poslanecký sněmovně tam je to prostě natvrdo. I když teda to prošlo 130 hlasů proti 35 v poslanecký sněmovně, to prošlo jako pozitivně ten vládní návrh, ale ten senát to v opačném poměru vlastně poslal zpátky s těma těma připomínkama. To znamená, že ty lobbysti, kteří pracovali v senátu, tak teď už teďka v tuto chvíli pracují v poslanecký sněmovně a budou se snažit vlastně ten poměr vlastně vrátit, aby teda místo toho ne bylo ano, že jo, jako, takže jako já jsem teda musím říct skeptický, ale bez této iniciativy se neudělá nic, že jsem třeba. Dobře, tak závěrem k tomu bude zítra dopoledne by to měla být tisková zpráva. No, takže jo, takže k tomu bude ta služka. A ta bude u vás jakoby na webu. No tak já dávej taky rovnou. Můžeme jít dát na jestli je o tom mluvím, jestli no, to dáme vám samozřejmě. Jestli teda z rezejčka stínu vytvořit web, to teda fakt nevím. No. A nebo teda jenom to poslat přes ten adresář tý kvality. Ale to aspoň tam musím přeťukat, jo? Pošleme, než tak přes. Já myslím, že to, co tady sedí, to má jít. A tady pak. Já mám zkušenosti z toho neziskového sektoru, protože někdy to je někdy skutečně boj až revoluce, a to mi připadá, že to je teda ten případ. A je důležité, aby se to nespojovalo s tou aktivitou, o které jsme tady dneska zvolili, protože tady ty neziskovky je potřeba někdy v budoucnu spojit, a jestliže udržitelný rozvoj je to téma, tak by to mělo být oddělené od té revoluce. Ale co je důležité? Každá ta neziskovka, která v tom sektoru nějak pracuje, má tam tu fokus, přesně znám tu situaci, tak může využít pak těch kontaktů a nedělejte složitý věci, rozešlete to mailem, protože i my to pak rozesíláme těm našim členům. Ten mail je v této fázi to nejdůležitější. No. A jestli to končí nějakou petici, nebo jestli to končí nějakou intervencí, tím, že je nějaká podpisová akce, nebo elektronická podpisová akce, tak rozhodně, když tohle to zažijete a děláte, tak zjistíte, že není důležité mít jedno stanovisko, které podepíše tisíc lidí, ale že je někdy důležitější mít tisíc mailů, kdy to funguje mnohem účinnější. A tohle to ten, kdo pracuje v té neziskovce v tom sektoru, nějakým způsobem má přesně vysledováno a jenom říká, co po nás ostatní chce. A my, kteří jsme vlastně tím udržitelným rozvojem ve stejné bandě lidí, tak máme tu jednu důležitou věc, že to jsou naši kolegové a můžeme být lojálnější k nějakému segmentu, který přesně nesledujeme. A ten udržitelný rozvoj tu lojalitu zaštituje a to, co je důležité. A pak si myslím, že o těch zástupcích, že do těch výborů na vládu by měli jít lidi, kteří jsou schopni pracovat. Protože často ty neziskovky jsou lidi, kteří jsou přetížení, vytížení a najít si čas, aby pracovali ještě jako pro jiný segment, je strašně složitý. Tak si myslím, že ta struktura by mohla být vytvořená tak, že tady v té platformě, která se rychle rodí, tak se vytvoří nějaká struktura, kde se i propojují lidi, kteří jsou schopní, kteří můžou být pak vysláni reprezentovat tu strukturu, která vzniká v tom vyšším centru, která tady je. Ale myslím si, že by to bylo funkčnější, než jenom říct, kde máte volné místo, tak tady se teď angažujte. Protože pak by se tahle struktura vytvářela strašně složitě, aspoň mi to tak připadá. Tak si myslím, že pro ten pracovní oběd, že by mohla vzniknout nějaká konsolidovaná výzva, co se vlastně chce, abychom byli osvobození tou výzvou, co se přesně tady vytváří. Myslím si, že by tam měla být akcentovaná ta potenciální možnost ovlivnit poradní orgán vlády pro udržitelný rozvoj. Myslím si, že jsou strašně klíčové a důležité takové ty velké neziskovky z mýho okolí, Arniky nebo Automati, kteří každý má jako svý směr, ale je pro ně klíčový, že jsou tím udržitelným životem rámcově směřovaný. A že to je skutečně platforma, kam se jako neziskovky měly přihlásit a osobně sám vyzkoušej, jestli funkci starosty je 4 lety období v samosprávě. Já cítím, že udržitelný rozvoj je v regionech prostý slovo, koncepce, strategie, tento je věc, kterou když chcete zabít nějakou diskuzi, tak ji zabijete. A naše role neziskovka může být velmi výrazná v té edukaci té společnosti, protože když se vytvoří dobře
příklady dobré praxe, komunikační toky, když my to začneme těm našim členům komunikovat, nejen suše vznikat tahle strategie, ale na konkrétní příklady, tak je klíčový, že občan ze spoda bude po těch politicích chtít, aby ty koncepce byly dodržované, aby se to participativně projednávalo a bude to vychovávat novou generaci politiků, protože tady je klíčová. Tadyhle je v té diskuzi, kterou mluvím dlouho, ale připadá mi, že skutečně bude výborný, když tu poznámku, aby obě spojili s konkrétní výzvou, aby to nebylo spojené s těmi dvěma tématama, které jste diskutovali. Ta revoluce se musí dělat v pozadí. Taky, a to sleduju za těch 8 let toho boje, řada vlády bude prohraných, protože ta časovost je strašně dlouhá, ale ten koncept pomoci a ten mít vliv pak v orgánech poradního orgánu vládě je strašně klíčový a ty neziskovky všichni umíte. Děkujeme, já jsem chtěl jenom vás tam vysvětlit. Ohledně těch výborů, tak to si vlastně jmenovala vláda nebo prostě ty organizátory toho. Tam vlastně nevládní organizace do toho nemohly až tolik mluvit. Oni oslovili některý, jako třeba Zelený kruh, a ten vyslal ze své asociace některých ty lidi, jo, to jo. Ale jinak, jako, že by to bylo možné ještě teď tam nějakým způsobem vstupovat s dalšíma lidma, není možné, ale je možné právě do těch pracovních skupin. A to je přesně to, co vy říkáte, důležité je, aby tam byli lidi, kteří budou pracovat. Jo? Takže to jenom jsem potřeboval jako vysvětlit nějak blíže. Ještě mám jeden bod, a sice tady vlastně padlo, že ten výbor pro ty socioekonomické záležitosti, že se mají zabývat tou problematikou limitů těžby. Tak jsem si myslel, jestli bychom jim nenabídli vlastně případnou nějakou spolupráci, pokud je o to teda zájem, já nevím, jo, protože to by asi bylo taky potřeba zvládnit samozřejmě cíle a podobně. Já vím, že u nás se toho teda týmu naší organizaci některé lidi věnují, takže tam jako by nebyl problém, ale myslím, nevím, jak to s ostatníma organizacemi, jestli by někdo měl zájem, nebo nevím. Podobný téma, Pavel, jako jsme diskutovali předtím s to pozicí na... Myslíš s půdou nebo s čím? No, s půdou, taky sleduje Zelený kruh a pracují na tom jako aktivně i v parlamentu, i mají tu pozici a i se tomu jako dělá aktivní lobby. Jistě, ale já bych chtěl říct, jo, to je to základní, co si zase ekologické nevládky neuvědomují, že tyto problémy nejsou jenom ekologických nevládek, to jsou problémy, které samozřejmě překračují do sociální oblasti, ekonomické oblasti, jo? Čili naše snaha je, pokud chceme koordinovat ty záležitosti kolem udržitelného rozvoje, samozřejmě vzít tyto věci, třeba ze Zeleného kruhu, a dát to jako informaci ostatním organizacím. Proto tady zmiňuji tuto možnost, pokud by byl zájem, jo? Že by to prostě šlo. Jaký rozumím, to je primárně o tom mechanismu, ne o tom tématu. Pokud ten mechanismus nemáme, tak můžeme tady generovat téma smyslu a nikam se jako nedostaneme. To, co tady řekla Martina, jako, že to použije jako příkladnou studii, že zatím nemám příklad konkrétní, ale bylo nám řečeno na tom výboru, pokud to tak platí a to je zase na tom jinom výboru. Ne, to je jedno, obecně, myslím teďka, že to, co vygeneruje, my, co tam budeme pracovat v tom výboru, tak my tam nejsme proto, aby jsme něco vytvářeli. Ale můžeme doporučit, aby se zpracovaly nějaký konkrétní materiály, jako třeba SWOT analýza stavu krajiny. A to bude financovat samozřejmě, to bude financovaný, já nevím, ze státního rozpočtu nebo z nějakých peněz. A bude to zpracovávat nějaká skupina lidí, která bude nějakým způsobem nabalena na ten výbor nebo na tu skupinu celou, která pracuje pro tu radu. Nebo určitě prostě experty, protože samozřejmě teď si to ve stádiu jakoby zrodu, že jo, jako teda aspoň to já tak vnímám, ale ty témata teprve se vytvoří
A jednoznačně to je napsané v tom statutu toho výboru, je, že my tam nechodíme proto, aby jsme tam pracovali a zpracovali nějaký materiály. My jsme tam o to, aby jsme vygenerovali nějaký systémy práce a téma, který bude potřebovat ta rada, aby měla podpůrnout, o čem mluvil teda Špidla, aby vlastně vznikla ta argumentační stabilita vlastně té rady vlády a měla vlastně podpůrný dokumenty, které oni pak budou prezentovat té vládě, ale musí mít svou analýzu, protože nemůžou říkat, že vize je taková, když nevědí, jaký ten stav je. Jako to je to budou dělat ty pracovní skupiny. To budou dělat ty pracovní skupiny, takže samozřejmě teď je aktuální to, že prostě, jak se jmenuje, ministr průmyslu a obchodu prostě prohlásí, že prolobí limity, ale vlastně neví, jak to ekonomicky jako dopadne. Jako to, když řekne dobré lidi, no, tak a všichni vědí, že ty dva doly jsou tykač a spol, jo, no, tak jako co si o tom člověk normální může myslet. Na to nepotřebuje moc nějakou sofistikovanou studii, kdo zatím asi jakoby stojí a co to přinese. A že argumentem je, že starostové souhlasej a že Jiřetín a ještě jedna obec, že zůstane na svém místě. Jo. Takže to jsou prostě argumenty páté školy B, jo. To je prostě legrační. Jo. Jako to, když někdo prohlásí do médií, no, tak si říkám, kde to jako spadlo zvyšně. Jo. Takže jako udělat na to, ale aby byla sofistikovaná studie, co to vlastně přinese a co to přinese za pozitiva, negativa, nejenom ekonomicky, ale sociálně, kulturně a environmentálně, to nikdo nikdy neudělal. Jako. No to ani nejde. Jasně, ale dá se to generálně, jakoby, existují na to sofistikované systémy, jak to posoudit. Co konec konců SWOT analýza je jedním z těch systémů, jak to posoudit. Že? No, to už musíme říct mít nezávislou skupinu, která to je schopná, tady v energetice podlejsko. Ale to je já nemluvím o energetice. My jsme navrhli ve výboru, aby vláda například úplně měla jednoduchou tezi, že cokoliv rozhoduje, aby se nejdřív zeptala, co to přinese lidem a co to přinese krajině. Jednoduchý dvě otázky. Jo. Každý jakýkoliv rozhodnutí. Dobře, tohle necháme asi zatím jenom jako nabídku, zjistíme, jaká vlastně to, jak to bude postupovat dál, protože to je možná ještě prakticky to nevíme. Jo, ale tohle to prakticky nevíme, ale pokud by k tomu došlo, tak vám samozřejmě dáme k tomu informaci, jo, my jsme se případně zorganizovali, pokud by byl zájem i na tom řešení těch ostatních záležitostí, protože je jasný, že jako zelený krok se ti tomu věnuje, že jo, třeba i problematice ty těžby. A nejenom zelený kruh, v rámci toho i my třeba, že už, já nevím, architekt Líha a další. Takže to by bylo takto. Já už teda nic jiného nemám, jestli máte někdo ještě, co jste viděli jako důležitý body tady, prosím. Já jsem to možná ještě neřekl, řeknu to teda znova. Jako moje představa vlastně celé té platformy, že je to především jaksi podpora těch nevládních členů v těch jednotlivých výborech i v té vlastní radě. Ale prostě ty nevládní členové mohli přijít jako s co nejvíc odborným, jo, jo. S co nejvíc odborným, opravdu ne nějakým aktivistickým, ale čím odbornějším je to jejich stanovisko, tím způsobem budou jako taky tam braný jako autority. Jo? A tohle to prostě nikdo z těch nevládek, i když jsou to placený ve vládkách, tak prostě nemají za sebou ten aparát rezervních organizací. Ale na druhou stranu prostě je akademická půda, kde můžeme pomoct. A nakonec i z těch rezervních často rádi pomůžou tím nějakým způsobem. Takže prostě je potřeba vytvořit tuhle tu síť, aby oni měli dostatečně jaksi silnou expertní základnu. To vidíme úplně nejdůležitější celý tý. Druhá věc je taky to šíření informací ven a už mlčím. Ne, to je bylo podstatné. Já jsem trošku toto zapomněl jsem to zvlášť zdůraznit. Tohle je samozřejmě velmi důležité, aby jsme jako vlastně získávali ty informace vzájemně v rámci celé té sféry nevládních organizací, akademický a podobně dohromady. Tam bude ta naše síla, že jo? To zatím ty rezorty většinou si hrajou vždycky jenom na svém písečku. A my máme tu možnost i z toho OSN, i z Evropy. Tady Jirka je třeba v té Evropské environmentální kanceláři, což je vlastně Evropská koordinační kancelář nevládních organizací, že jo, a tak. A mimochodem to, co jsi říkal, ty tykač to nechce. To by bylo tak šílený nákladný, to co jsi říkal. Ne, já jsem to jenom řekl jako ne, jo. To bylo totální. Pánové, to si vyřešíte. To je na pivo. To je
Takže děkuji vám, že jste tady vydrželi dokonce pro týhle rady. Bohužel jsme to udělali asi pozdě. Příště budeme se polepšit a budeme dělat vždycky od 5 hodin teda.